Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak jste jistě změnu přečetli si na našem programu, předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. Tomio, vítej u nás po měsíci skoro na dalším pořadu. Dobrý večer tobě i posluchačům. Já jsem se chtěl zeptat, zjistili jsme už v posledních minulů, že vám kradou ostatní strany vaše návrhy. Vy tam něco navrhnete, sněmovna to zamítne a potom si to veme jiná strana, ať už je to ANO, nebo v tomto případě ČSSD, a vydává to jako za svůj nápad nebo za svůj návrh. Mám teď na mysli, že vy jste dávali návrh na zmrazení platu ústavních činitelů až do roku 2021, neprošlo to a teď něco podobného navrhovala paní Maláčová a já se ptám, prošlo jí to? Tak to je zrovna ten hezký příklad, kde můžeme i dobře vysvětlit pozadí toho, jak vlastně funguje politika. A musím říct, že ano, paní Maláčová z ČSSD s velkou pompou prezentovala v médiích, že prý navrhne snížení platů politiků. No, problémem je to, že ten návrh samozřejmě je ve skutečnosti z jiného důvodu a je jiný, protože my už jsme ve sněmovně jako SPD, jako jediná strana, navrhli snížení platů politiků. My jsme navrhli zamrazení platů politiků. To znamená, tam je každý rok ta zákonná valorizace a my jsme navrhli zamrazit ty platy až do roku 2021. A všichni poslanci ve sněmovně hlasovali proti našemu návrhu. A včetně poslanců ČSSD, kteří hlasovali všichni proti. A nakonec, je to, všichni se to asi pamatujete, mnozí z vás, je to rok a půl zpátky, a nakonec prošel návrh hnutí ANO a Pirátů, aby si poslanci zvýšili o téměř 10%. A média to prezentovali, jaký oni jsou vlastně hodní, ti Piráti, protože chtějí zvýšit jenom o 10%, protože podle té původní valorizace, protože ono se několik let valorizovalo, tak by to bylo ještě více. No a my jsme teda zcela osamoceni byli v tom, že chceme jako SPD ty platy nejenom, že nezvyšovat, ale také zamrazit, to znamená v podstatě snížit. No a ČSSD hlasoval proti. A teď, když zjistili, že se blíží krajské volby, a že jak asi víte, už jste to předpokládám na Svobodném rádiu probírali, tak poslední průzkum ukázal, že ČSSD by se v krajských volbách dostalo pouze ve třech krajích 13. To znamená, v 10 krajích by zcela propadlo by pod 5% hranici a žádné zastupitele by už nemělo. Takže v ČSSD samozřejmě zazmatkovali a přistoupili k té, řekl bych, nejhorší populistické notě, protože už nemají žádný program a nemají už co nabídnout. A vlastně řekli, že oni chtějí snižovat platy, ale zapomněli na to, že oni sami hlasovali v tomto volebním období proti snižování platů. Takže ta jejich lež, ten jejich populismus, kdy v podstatě si z lidí udělali hlupáky, protože si myslí, že lidi snad nemají krátkou paměť, teda že lidi mají krátkou paměť, si myslí, tak já jsem to samozřejmě připomenul, no a už najednou se pak ukázalo, že to není tak horký, protože v podstatě oni už se chytají každého stébla, takže my za SPD říkáme na rozdíl od ostatních stran, říkáme zcela kontinuálně a konzistentně, že prosazujeme snížení platů politiků, protože jsou prostě vysoké. No a doufám, že se k nám ostatní strany přidají a doufám, že tady ČSSD, která prostě už prostě slibuje všechno, přestože ve skutečnosti hlasuje proti, tak doufám, že už se nechají lidi ČSSD oblbnout. Jestli se nemýlím a jestli mě paměť neklame, tak tehdy, když se to navrhovali, tak si říkal, že byly všechny strany ve sněmovně proti vašemu návrhu, tom zamrazení. Ano, všechny. Úplně všechny do jedné hlasovali proti. I Piráti hlasovali proti, nebo se možná zdržel nějaká strana, ale to, co si pamatuju zcela jasně, je to roka plus zpátky, že ani jedna nehlasovala pro.
Jo? Protože zdržet znamená proti, že v tomto případě, jo? V rámci toho počítání těch hlasů. To znamená, jsme zcela osamocení a na druhou stranu je dobře, že se ukázalo, kdo to myslí vážně a kdo opravdu nelpí na těch brebendách. Jsem měl zajímavý dotaz jednoho serveru v uvozovkách zajímavý, že když teda navrhuji snižování platů politiků, tak proč prý nezačnu u sebe a proč tedy vyčerpávám ty poslanecké náhrady na telefony. No a nakonec toho nebylo nic, protože já jsem jim odpověděl té novinářce, ale já si za celou dobu, co jsem vůbec v parlamentu, za celou moji historii, jsem si nikdy nenechal svůj soukromý telefon proplácet ze sněmovny. Tuším, že jsem možná jediný. Já si ho totiž platím sám. Takže ty peníze, které jsou na telefony, to jsou telefony našich pracovníků v SPD a já myslím, že jako každý zaměstnanec mají samozřejmě právo na to, když mají pracovní telefon, dělají to, jsou to k tomu určené peníze, stejně tak to využívají Piráti, ANO, ČSSD, no prostě úplně všichni. Takže, ale já sám osobně, oni mě chtěli nachytat, ale když zjistili, že já sám si nic neproplácím, protože já jdu samozřejmě příkladem a já nevím, proč bych měl vysávat prostě veřejné rozpočty, aby mi propláceli můj telefon, já to považuji za nesmysl, ostatní to všichni dělají, ale ti myslím poslanci jiných politických stran, ale já to prostě nedělám, tak najednou teďka přemýšlej a najednou ten článek dneska nevyšel, tak teďka asi přemýšlej, jak ten článek přepsat, aby na jednu stranu pomluvili SPD, protože to je ten sluníčkářský deník N, který je placený George Sorosem. A tak teďka asi přepisují článek, jak to teda uchopit, když sám Okamura vlastně jde příkladem a nic si proplácet nenechá, takže na rozdíl od všech ostatních, takže to je taková úsměvná příhoda ze včerejška, jak je to fakt zoufalý celý. Další věc, co se mi líbila, na co jste navrhovali, protože se vyskytli, teďka když začal ten koronavir, tak se vyskytly nějaké pochybnosti ohledně nákupu páně Hamáčka, ministerstva vnitra, protože tam nějaké ty ceny za ty roušky byly strašně vysoké. Byla to cena snad jako ten nejlepší respirátor. A vy jste navrhovali, aby to prošetřil nejvyšší kontrolní úřad a sněmovna vám to zamítla. Tak by mě zajímalo, jak se tato vyvíjí, jestli se to nechá zkontrolovat, anebo jestli zkrátka, když tady byl ten nouzový stav, tak se zhasnulo a dělalo se, co chtělo? Tak, bohužel to tak vypadalo, když se ohledneme zpátky. A právě proto my jsme také počkali po té, co se ten stav uklidní, protože v tom stavu nouze podle našeho názoru bylo důležité, abychom všichni spolupracovali a abychom byli konstruktivní a to SPD po celou dobu dělalo na rozdíl od takzvaného demobloku. A teďka ale samozřejmě přichází čas vyhodnocování, takže my jsme volali už v podstatě před třemi týdny, jsme vlastně vznesli veřejný požadavek na pana ministra Hamáčka z ČSSD a na pana ministra Vojtěcha, na pana premiéra. Zdali by mohli zveřejnit jednoduchý seznam, protože skutečně i řada našich voličů nám psalo, a co se to prostě děje, že jsou tady závažná korupční podezření a psali o tom i spoustu lidí o tom psalo, i média o tom psala. A my jsme řekli, prosím vás, tak nám dejte jenom jednoduchý seznam, za kolik se nakoupilo, co, kdo to nakoupil, tím pádem, tím myslím, jaká firma to zajišťovala a na jak dlouhou dobu a kolik. A světe div se, vláda není dodnes schopná tento seznam předložit. Takže to je skutečně zajímavé a na základě toho, že vláda, konkrétně ministr Hamáček, ani pan premiér Babiš a další se k tomu neměli a říkají, jo, to dítě to tam někde na internetu. No a kde a jak? Je to potřeba uceleně to mít, a protože jenom vláda má přesně ty informace, co všechno kde nakoupili. Nemůžete to hledat po nějakých desítkách serverů na nějaké 20. straně nějakého webu a Bůh ví kde ještě. Prostě je to potřeba mít oficiálně od vlády, aby si to mohla i veřejnost a odborníci porovnat. Ale v každém případě to, co už se potvrdilo a ukázalo, a už to proběhlo i veřejným prostorem,
že ten stejný zdravotnický materiál určitý, například nějaký typ roušek, že jednotlivá ministerstva, tím mám na mysli konkrétně ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo vnitra, kupovalo v podstatě stejnou věc až desetinásobně dráž. Ano, a to v době, a to zdůrazňuji, kdy ne, že byl nedostatek a museli jsme koupit cokoliv, co bylo na trhu. Právě že ne. To bylo v době, kdy ta cena na tom trhu byla za tu, prostě za tuto cenu, za tu i desetinásobně menší, ale prostě z nějakého záhadného důvodu na ministerstvu vnitra to bylo koupeno dráž. Takže tady jsou ta podezření směrem k panu ministrovi Hamáčkovi z ČSSD, potažmo k jeho lidem, tam je to, tam pracuje spoustu lidí, který tam dosadil za ČSSD a v rámci celé vlády, především na ministerstvech, tím mám na mysli v prvé řadě ministerstva, která mají ČSSD. A jak víme, tak nedávno, těsně před koronavirovou krizí, byl mimochodem zátah, policejní zátah na ministerstvu práce sociální věcí, kde policie zatkla náměstka ministryně Maláčové a ten náměstek byl za ČSSD, člen ČSSD, to znamená právě kolega paní Maláčové, člen pražské ČSSD, kterého ona si tam dosadila. Mimochodem právě proto ty IT systémy, ty počítačové systémy, ty naprogramované systémy fungují na tom ministerstvu tak pochybně a špatně. Právě proto je to jeden z důvodů, podle mého názoru, proč například ten podpůrný program pro podnikatele, kteří nepropustili zaměstnance výměnou za slib, že jim vláda na ty zaměstnance přispěje, tak vlastně až v polovině května ještě nedostávali příspěvek za zaměstnance na ty mzdy, které vyplatili v březnu. Jo, takže řada z nich se dostala do neskutečných finančních problémů a cítí se samozřejmě paní Maláčovou a panem Babišem v podstatě podvedení, protože místo, aby zaměstnance poslali na pracák, tak oni vlastně uvěřili vládě, zahoučeli do toho ještě za svoje peníze, protože na tím vzdách se spolu podílí, že jo? A část proplácí jenom část, stát proplácí jenom část. Takže ona se tyhle ty podezření, tyhle ty problémy se táhnou už delší dobu a jak říkám, s tím zdravotním materiálem jsme rádi, že ty naše výzvy vyslyšel Nejvyšší kontrolní úřad, protože to tady právě někdo vždycky to dělá TOP 09 a pan Jurečka z KDU ČSL vždycky trestní oznámení a vždycky v médiích podal trestní oznámení. Prostě ty jsou úplně mají mantru na každýho žalovat a trestní oznámení a chodit pořád někam bonzovat někoho. My si říkáme, že když jsou podezření v SPD, my jsme v klidu, tak ať to prošetří bez nějakého humbuku, ať to prošetří Nejvyšší kontrolní úřad. To je prostě nezávislý orgán k tomu určený, je to apolitický, my to chceme v klidu, my chceme být věcní, jo, a prostě předseda Nejvyššího kontrolního úřadu Kala řekl před pár dny, že teda to zařadí do toho programu kontrol NKÚ. No, tak si počkejme na výsledky, jak to tam vlastně bylo a v případě, že ty výsledky budou v rozporu, tak je potřeba vyvést z toho pochopitelně odpovědnost, že tady se jednalo o zakázky v miliardách. Ono to nejedná se jenom o tyhle ty předražené roušky, ono se jedná o další věci. Vy jste taky navrhovali, jestli se nemýlím, a já doufám, že ne, že by se měli pozastavit, to bylo v tom souhrnu návrhu, jak ušetřit díky škrtům v rozpočtu vzhledem k nouzovému stavu a koronaviru, tak jak ušetřit 100 miliard korun, tak vy jste také navrhovali, aby se snížili a odrožili nákupy například těch nesmyslných starých vrtulníků ze Spojených států, které oni sami budou během 3-4 let vyřazovat. A jak to teďka, a další věc, já jsem se dneska dočetl Tomio, že on teď se bude rozbíhat tender na nákup nových aut, terénních aut pro armádu, bude jich 1200 na místo už odsloužených UAZů a Land Roveru. Co tomu říká SPD, že teď, když by se měl stát snažit nastartovat ekonomiku, protože tam jsou propady velké, tak oni neustále i v této době počítají s nákupy pro naši armádu, která vůbec nechrání české obyvatele, ale bojuje někde
v Afghánistánu za americké zájmy a v Mali budeme dokonce velet za zájmy Francouzů. Co jste na to říkali jako SPD? Tak samozřejmě, mě se na to dneska ptala i Česká televize, která občas za mnou tedy přijede, tak a já říkám jednoduchou věc. Vláda chce nyní utratit za nákup nové bojové techniky pro armádu 70 miliard korun. Slyšíte dobře, 70 miliard, je to neuvěřitelná částka. A z toho dělá většinu částky, dělají v podstatě bojová vozidla, obrněná vozidla, tam je to přes 50 miliard, a pak jsou to americké vrtulníky, které jsou 15 miliard bez DPH. A pak jsou tam i další věci, ta částka je přes 70 miliard. A my říkáme, že teď, v tuto chvíli, kdy řada našich občanů jim zásadně klesly příjmy, kdy stoupá nezaměstnanost, kdy ekonomika klesá, kdy firmy krachují kvůli této krizi, protože jim prostě klesly obraty často až na nulu, konkrétně třeba v cestovním ruchu nebo i restaurace, tak prostě není prostor na to kupovat americké vrtulníky za 17 miliard včetně DPH, to znamená necelých 15 miliard bez DPH, a není prostor kupovat prostě obrněná vozidla z Německa. Jo? A to, pro co by, ale vláda na tom prostě trvá, protože Andrej Babiš ty vrtulníky, tyhle ty zastaralý vrtulníky americký, on to slíbil to Donaldu Trumpovi a slíbil mu to výměnou za to, že ho přijme na půl hodiny v Bílém domě v loni na jaře. A já už jsem tenkrát upozorňoval, jestli si vzpomínáte, já jsem byl poté hostem u vás tady na Svobodném rádiu a říkal jsem, uvidíte, že nás ta fotka přijde draho. Ano, uvidíte. To jsi říkal. A on to tenkrát nezveřejnil po té návštěvě. To s těma vrtulníkama vyšlo na povrch asi až 2-3 měsíce po té návštěvě. Já už jsem to říkal, ale po té návštěvě, protože vím, jak to funguje ve světě. To znamená, Donald Trump by nikdy nepřijal českého premiéra, protože jsme z jeho pohledu pochopitelně malou bezvýznamnou zemí, která nemá co dát Americe. Kromě toho, že naši politici lezou Americe do zadku někteří, tak to je tak jediné, že nás tak s úsměvem využijou. A také nás využili, protože Andrej Babiš chtěl mít fotku prostě s manželkou s Donaldem Trumpem, no a my jsme mu to zaplatili 17 miliardama, což si myslím, že je otřesný. Protože Poláci a Maďaři přistoupili k rekonstrukci jejich stávajících vrtulníků MI. Tady mi spoustu, někteří odpůrci a zastánci tady toho nákupu těch amerických vrtulníků, řad těch sluníčkářů, říkají, ale oni nejdou rekonstruovat, to je šrot, no tak. Poláci a maďarské vlády, polská a maďarská vláda k tomu přistoupila po pečlivé analýze, takže to evidentně jde. A já si myslím, že polská i maďarská vláda je natolik svéprávná, natolik kompetentní, ostatně jako i další vlády ve střední Evropě. Nevím, proč by měly být kompetentní jenom americká vláda, nebo anglická, nebo francouzská, nebo německá. To znamená, oni si to Poláci a Maďaři si to prostě vyhodnotili. Takže já musím říci, že jsou to úplně zbytečné nákupy v současné době, kdy my potřebujeme poslat peníze našim pracujícím lidem, našim seniorům a invalidům a našim pracujícím rodinám s dětmi a našim živnostníkům a malým firmám, které mají teďka problémy. To znamená, mně se tyhle ty priority vlády zásadně nelíbí. Já ještě co bych pochopil, a s tím bych problém až takový neměl a jsme ochotní o tom diskutovat, a taky jsem to říkal vždycky, kdyby ty nákupy té armádní techniky směřovaly čistě k českým firmám, které skutečně daní v České republice a zaměstnávají české pracovníky. Takových zbrojních firm tady máme řadu a část těch peněz jde českým firmám, ale je to velice malá část. Jo, jsou to prostě, jsou to neprůstřelné vesty a pak nějaké dalších pár menších věcí. Takže to je samozřejmě diskuzi, protože jedním z podpůrných opatření, která se dělají vždycky i v celém světě ve vyspělých ekonomikách proti krizi, tak je, aby ty státní subvence směřovaly k těm jejich národním firmám, těm českým, americkým, německým firmám a nikoli do zahraničí. To je prostě absolutní hloupost. Ty nákupy jdou odložit a hlavně
my je úplně nesmysl z mého pohledu nakupovat vojenskou techniku, aniž má armáda stanovenou vlastně strategii do budoucna. Protože dnešní česká armáda, a já si vojáků jinak velice vážím, protože máme mezi nimi spoustu voličů a jsou to lidi zvyklí na pořádek, mají vlastenecké cítění, ale ten řadový voják to prostě neovlivní, tyhle ty věci. Že jo? To ovlivňuje právě vláda a pak ti pár nejvyšších generálů. Takže jsem jenom chtěl říct, že dneska je česká armáda v podstatě malý expediční sbor určený pro účast v zahraničních misích NATO. To znamená, kam si Spojené státy ukážou, tam prostě servilně Babišova vláda pošle vojáky. A místo, aby odmítne podpořit Řecko na řecko-turecké hranici, a místo toho máme vojáky v Afghánistánu a Mali. To opravdu je neuvěřitelné, co předvádí vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM. A to jim opravdu vytýkám. Já jim to opravdu vytýkám, že být ve vládě SPD tohle nepřichází v úvahu. Jako tak naši vojáci pomáhají na řecko-tureckých hranicích, kde jsou velké problémy, je tam obrovské množství, tam čeká tam migrantů obrovské množství islámských, protože jsme součástí Schengenu, tak ta řecko-turecká hranice je i naší vnější hranicí, takže k tomu potřeba takto přistoupit odpovědně. A Řecko prostě je v problémech. A je to evropská země, která je našeho prostě smýšlení, to znamená má evropský základ. A já jsem chtěl říct, že nejprve je potřeba změnit tu strategii armády z té expanzivní armády na armádu, jejíž prioritou bude obrana České republiky. To jsem chtěl říct. Obrana České republiky. Jenže tím pádem bychom potřebovali jinou výzbroj. A protože ta výzbroj teď, co se kupuje, to je právě ta výzbroj, která není určená pro obranu naší republiky. To je výzbroj určená v podstatě pod diktátem NATO, kterému samozřejmě vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM, no a předtím, jak jsme to viděli, tak i KDU, ČSL, TOP 09, ODS, tak prostě pískají, jak prostě ve Washingtonu řeknou. A to se mi absolutně nelíbí, protože prioritou by měla být opravdu Česká republika, český občany, české firmy, český zaměstnanci, no a těch 65 miliard, který se vyhodí v podstatě německým a americkým firmám, takhle, ono v tom tendru o ty bojové vozidla je těch firm víc, ale je tam Německo, je tam tuším Francie, je tam Itálie, prostě jsou to firmy, které nejsou české, krátce řečeno. Tak já myslím, že to je velmi špatný nákup a ty peníze našim občanům budou prostě chybět. A já to znova a znovu budu říkat, že teď bude stoupat bohužel nezaměstnanost. A znovu budu opakovat i v médiích, proč vláda dala prostě téměř 70 miliard takovýmhle prostě v tuto chvíli nepotřebným nákupům, když jsou naši občané v krizi, místo aby ty peníze dala na podporu pracovních míst v České republice, na podporu toho, aby firmy nekrachovaly, aby lidi měli práci, ale týká se to i důchodců, i invalidních důchodců, protože mně opravdu připadá úplně otřesný, že vláda zamítla, byl to i návrh SPD, aby například ti důchodci a seniori, kteří pracují na dohody o provedení práce a dohody o pracovní činnosti, přivydělávají si, tak aby jim vláda taky pomohla, protože mají taky výpadek příjmu. No prostě vláda se na to vykašlala. Jako jim je to jedno. Takže mě to mrzí a za sebe slibuju, že jestli budeme ve vládě po volbách, my volby už jsou příští rok do sněmovny, tak samozřejmě se o tyto lidi budeme prioritně prosazovat, aby těmto lidem se zlepšily podmínky. To znamená všem slušným a pracujícím lidem, krátce řečeno. Za prvé teda jenom ty, jak jsi zmiňoval, ty neplusilné vesty, tak ono to není nic malého, je to 1,7 miliardy korun to bude stát, jo? Takže ano, není to nic malého, ale v tom objemu přes 70 ano. miliard je to samozřejmě zlomeček, takže chápu, ta částka je velká, ale v tom objemu, o kterém jsme hovořili, to, že jde něco české firmě za 1,7 miliardy, když prostě 65 miliard jde prostě celkem zbytečně na prostě nadnárodním prostě západním firmám, když to ani nepotřebujeme teď hned tu výzbroj, jako to jsme mohli udělat i příští rok, než se prostě to, že vyhrabeme prostě z té krize, nebo řešit to příští rok, tak to mi připadá hodně špatný a je vidět, že vláda je ve vleku prostě cizích zájmů, protože zájem českého občana, normální, obyčejného českého člověka, který má průměrný plat 30 tisíc rubíů a důchodce má průměr 13 tisíc a invalidní důchodci i starobní důchodci většina má ještě méně, tak to není prostě, neříkejte mi, že byť jediný člověk, který tady pracuje,
s průměrným a podprůměrným příjmem řekne, že radši kupte vrtulníky a bojový auta, než abyste mi přidali tisícovku. To jako, než abyste mi přidali, radši než, já chápu, když by to byla, znova říkám, kdyby to přinášelo něco nám tady, ale lít prostě miliardy, desítky miliard do zahraničí v době krize, ještě na výzbroj, která v podstatě slouží k útočným akcím nebo k expanzivním akcím, nikoli k obraně České republiky, to se nám je nezlobte, to v této době je určitě nerozum a já jsem o tom plně přesvědčen. Já jsem naprosto stejného názoru. Já jsem jenom chtěl říct, že ty neprůstřelné stávající vesty, tak zřejmě asi budou neprůstřelné ještě i přes příští a přes příští rok, takže by nemuseli být kupovaný. Na druhou stranu by se měli spíš nalít peníze do našeho zemědělství, protože vy jste tady hovořili, a ty jsi o tom hovořil i v tom svém pořadu, že Česká republika není soběstačná potravinově a dovážíme dokonce tak typické pro český venkov a pro českou produkci tak komodity, jako jsou třeba květáky, který stojí teďka stovku. Ale zeptám se, co říká SPD na to, že Česká republika má v současné době nejvyšší inflaci v Evropě. Tak já myslím, že to samozřejmě není dobře, protože vysoká inflace je vždycky špatně. Stejně jako samozřejmě deflace není úplně dobře. Ale prostě vysoká inflace to opět ukazuje na to, že prostě vláda Andreje Babiše neřídí tu ekonomiku dobře. Já nechci prostě tady jenom kritizovat, ale ty údaje si prostě nevymyslel Okamura. Prostě když jsem viděl ten žebříček té inflace v rámci Evropy, no tak je přeci každému jasný, že když my tady máme nejvyšší inflaci, že je to prostě špatně, že prostě ceny stoupají, prostě roztáčí se spirála a je to prostě špatně. Jo, jako takže já znova říkám, že je potřeba stabilizovat tu republiku, stát se suverénním soběstačným státem, kde máme co nejméně prostě různých vlivů, pod kterými sami nemáme kontrolu. A samozřejmě v okamžiku, kdy jsi mluvil o těch potravinách, kdy my nejsme vůbec soběstační, v roce 1990 jsme byli potravinově soběstačnou zemí. Ano. Záměrně říkám rok 1990, aby někdo neříkal, že tady vychvaluju komunismus, nebo někdo ho má rád, někdo ne. Prostě rok 1990 jsme byli potravinově soběstační. No a dnes jsme potravinově soběstační z necelých 60% a cca 60%, a já si myslím, že to je jeden z velkých problémů, protože podívejte se, jak se zdražují potraviny. To je přesně ono. Jo, zdražuje se, pak je zase tlak na mzdy, pak je tlak na stát samozřejmě, aby se zase třeba zadlužoval a už se to roztáčí prostě pořád dokola. Do toho ta ekonomika nefunguje, že jo, pochopitelně teďka jistou z důvodu krize a prostě ty problémy jsou velký. Takže znova říkám, že je potřeba se vrátit k tomu, aby jsme byli suverénní soběstačnou zemí, zpátky k tomu, aby se tady základní plodiny, které Češi nejvíce jí a využívají je ke svým jídlům, to znamená cibule, brambory, petržel, celer, vepřový, teď většinu vepřovýho my dovážíme dneska, že jo? Takže aby jsme byli soběstační, tím pádem logicky budeme mnohem méně náchylní k různým vnějším vlivům. Je potřeba zásadně posílit taky pozici živnostníků a malých firem, protože ty jsou páteří ekonomiky, ne nadnárodní korporace, který opravdu prostě ten globalismus vždycky zahýbe tím světem tak, že v podstatě ty státy, jednotlivý státy a národy přestávají mít vlastně možnosti sami sebe v podstatě zachránit a chránit. A teď jste to viděli typicky v té koronavirové krizi, kdy globální Evropská unie vůbec nebyla schopná, úplně byla bezradná a nebyla schopná nikomu v ničem pomoct a nakonec si stejně museli pomoci národní státy a ještě samozřejmě všechny ty státy, třeba například Německo zadržovalo materiály, jak víte, Rakousku a Švýcarsku, tak dokonce i k těmto věcem docházelo, protože si finálně stejně
je bližší košil než kabát a hájí si ty státy své národní zájmy a ty národní vlády samozřejmě umí ty národní zájmy hájit nejlépe, protože jsou u těch občanů a jsou jimi přímo voleni, takže já znova říkám, že tady se v plné nahotě ukázala zcela, až bych řekl, zrůdná tahle ta filozofie globalismu. A znova říkám, je potřeba ukončit tento systém Evropské unie, vrátit se ke spolupráci. Říkám, co nejužší spolupráci. Já jsem pro co nejužší spolupráci suverénních svobodných států na základě vzájemné výhodnosti. A to je nejlepší lék na různé problémy. A zároveň zavedení přímé demokracie, to znamená, aby ty vlády na národních úrovních právě si nemohli dělat, co chtějí, jako jsme to tady viděli v 90. letech a v dalších letech v České republice. To je ta privatizace, to je to tunelování státního rozpočtu věčné. Mimochodem, podobné tunelování u nás předvádí i naši politici v souvislosti s direktivami Evropské unie. Podívejte se na tzv. Solární barony. To byl nápad z Evropské unie, že naši servilní politici pro to hlasovali. Já vám řeknu konkrétně, poslanci jakých stran hlasovali pro tyhle ty solární barony. To jsou ty solární elektrárny, které nás stojí 40 miliard ročně, se jim vyplácí a vy to vidíte každý měsíc na té složence za elektřinu, ty obnovitelné zdroje. A dáváte to prostě miliardářům, který vlastní tyhle ty solární elektrárny. A to tenkrát prošlo ve sněmovně a hlasovali pro to poslanci ODS, ČSSD, KDU, ČSL, KSČM. Pozor, to některé překvapuje. Ano, je to tak. Dohledejte se na internetu a strany zelený. Takže v podstatě všechny ty dosavadní strany, co jsou ve sněmovně, a ODS taky samozřejmě, jestli jsem jí neřekl, tak všechny dosavadní strany, které jsou dneska ve sněmovně, kromě SPD a hnutí ANO, protože ani jedno z toho ještě ani neexistovalo, tak hlasovali pro tyhle ty solární elektrárny s těma solárníma baronama. Takže já už jenom z toho dopoledne chápu, jak je někdo může volit ty strany. Protože vám vytahují z kapsy každý měsíc prostě obrovský peníze. A prostě říká se, že řada těch solárních elektráren skrytě vlastní právě ti politici z těchto stran. A já myslím, že to je tunel století, ty solární elektrárny. A taky tunel století je privatizace české vody. Ale o tom jsme tady už někdy před rokem mluvili. My pořád tlačíme na to, aby se deprivatizovala voda od těch veolí, od těch Francouzů a od Němců, aby to šlo zpátky do rukou českých, do rukou města, obcí, zpátky do rukou prostě českých občanů, ale ty lidi si už tak, ty, kterým to umožnili tu privatizaci, ty politici, hlavně to byli politici ČSSD, ODS a KDU, ČSL, to jsou ty 90. léta a dále, tak to je, ty se tak napakovali prostě ty lidi, jo, jako protože to prostě je úplně neuvěřitelná záležitost. Proto si jim říká taky solární baroni, že jo. Ale ano. Jinak k tomu, k té soběstačnosti, další jsem se dočetl takový zajímavý fakt. Od roku 90 do roku 2019 klesla v České republice spotřeba vepřového masa ze 100, když ve spotřebu v 90. roce jako 100%, na 60%. To znamená, že lidé kupují o 40% míň vepřového a tam v těch tabulkách bylo ne kvůli tomu, že by to nechtěli kupovat, ale kvůli ceně, protože to několikrát nás vystoupilo. A co říkáš na to, když se pana Babiše ptali právě na tu potravinovou soběstačnost, říkali, že se řepky nikdo nenají, tak on na to odpověděl, ale vyrábí se z toho glycerin a ten je velmi důležitý na dezinfekce proti tomu koronaviru. Takže vlastně on to tušil dopředu a on se stará o naše zdraví tím, že všude pěstuje řepky. No, je to úplně neuvěřitelný, já se opravdu divím, jak tomu tomu může ještě někdo věřit, protože těmhletěm řečem pana premiéra, protože snad všichni ví, že tady se, jenom pro vaši informaci, na 10% úrodné půdy v České republice se pěstuje řepka dneska. Je to obrovské číslo. Na 10% vážení. A v podstatě značná část toho je samozřejmě Agrofert pana premiéra, který na to čerpá miliardové dotace z Evropské unie. A samozřejmě, buďme upřímní, kdyby se místo té řepky, místo Agrofertu pana premiéra Babiše, pěstovalo tam potravy například brambory, cibule, petržel a celer, tak samozřejmě by ta cena byla u nás mnohem levnější. Takže když to řeknu ad absurdum, ale mám pravdu, je to zcela logické, pochopitelně,
Kdyby pan premiér tak myslel na občany České republiky a na peněženky seniorů, tak samozřejmě bude pěstovat řepku a zasadí tam normální běžné potraviny a samozřejmě všem občanům uleví v peněženkách. Jenže to by samozřejmě potom nevydělával Agrofert. Takže to je začarovaný kruh, protože když na 10% osevné plochy v podstatě v České republice pěstujete řepku a nikoli potraviny, které se dají jíst, no tak logicky se zdražuje, protože v okamžiku, a tady to vidíte, jak ten globalismus je právě špatný, to, co prosazuje Evropská unie, protože v době krize v podstatě samozřejmě každý stát hájí sám sebe, a protože na základě dotační politiky Evropské unie my jsme přestali být potravinově soběstační, tak samozřejmě i základní potraviny musíme dovážet a v době krize samozřejmě vzniká určitý nedostatek a ceny jdou nahoru. Je to prostě zrůdný systém a to ani nehodnotím to, že nám sem posílají ještě odpad, co se týče potravin. Takže my samozřejmě v SPD proti tomu soustavně bojujeme. Vzpomeňte si, jak před rokem, když byly kampaně do voleb do Evropského parlamentu, je to přesně před rokem, tak se tady všichni v televizi, pan premiér Babiš a další, se tady předháněli paní Konečná z KSČM, europoslankyně, z ČSSD a další se předháněli, jak budou řešit a jak řeší už prej dvojí kvalitu potravin. Všimněte si, to znamená, že k nám se dováží horší kvalita pod stejnými značkami, což je pravda, to víme, je to i Coca-Cola, že u nás nesladí cukrem, u nás se sladí sladidly, jsou to prací prášky, jsou to samozřejmě běžné potraviny. Podívejte se, třeba když tady máte obchody, třeba ty evropské řetězce potravinové, u nás je první kategorie, jak to ovoce a zelenina vypadá u nás, často už je měkký, už bývá i trošku zkažený, a podívejte se těsně za hranici do Rakouska, kde ten stejný řetězec má taky tu římskou jedničku tam napsánou, té zeleniny, tu první kategorii, a to je úplně jako ze žurnálu prostě to ovoce a zelenina, stojí ještě stejně často levněji. Takže je to prostě tak, a všimněte si, jak všichni ty politici slibovali, že budou řešit dvojí kvalitu potravy, ty vládní, a jak rok se s rokem sešel, všichni do jednoho se na to vykašlali. A jedinými v SPD pořád to řešíme, náš europoslanec Ivan David. Já jsem přesvědčen, že část tady posluchačů Svobodného rádia sledujete Ivana Davida, víte, že v podstatě on je jediný europoslanec, který řeší neustále v Evropské unii, tlačí proti té dvojí kvalitě potravin, hlídá to, mluví v Evropském parlamentu, dává ty podněty, je to ale jako když házíte hrách na zeď, ale všichni ty poslanci a pan premiér, co to slibovali před rokem lidem, všichni na to zapomněli okamžikem evropský voleb, okamžikem toho, kdy se dostali jejich europoslanci k teplým korítkům. A je to špatně, protože my, kdybychom byli ve vládě, tak prostě budeme k té dvojí kvalitě potravin přistupovat úplně jinak. Budeme to řešit, protože my nemáme žádné zájmy dotační. Jo, a prostě potraviny, zdravotnictví, to jsou prostě důležité věci, které konzumujeme v podstatě každý den, a hlavně ty potraviny, že jo? Protože jíst musíme každý den všichni, takže aby jsme jedli zdravé potraviny, naše děti a naše babičky, dědečky a takhle, to je úplně klíčová věc, která má zásadní vliv přeci na zdraví, potom i na dožití a všeho. A tady z nás dělají, i ti naši politici z nás dělají popelnici. Ale ono to není ještě všechno. Člověk normální, to znamená myslící selským rozumem, by si řekl, že jestliže odešla z Evropské unie tak velká země a ekonomicky silná země, která, teda Velká Británie, která platí do evropské kasy velký příspěvek, takže Evropská komise, Evropská unie se podle toho zachová rozumně, sníží počet ze 40, ze 60 třeba na 30 tisíc těch úředníků. Zkrátka, že bude se s tím muset vyrovnat. Ale opak je pravdou. Evropská komise teď tlačí na to, aby byly členské příspěvky státu zvýšeny tak, aby se pokryl výpadek plateb Velké Británie. Jak se na tohleto dívá SPD, Tomi? Tak, je to opravdu úplně neuvěřitelné a já už si myslím, my bohužel máme
to má málo mediálního prostoru, takže to říkám hlavně na Facebooku a podařilo se mi to teda říct v neděli v partii na Primě, kam mě pozvali po roce, že ano, Evropská unie teďka navrhuje zvýšit členský příspěvek jednotlivých členských států z 1% hrubého domácího produktu ročně na 1,24 až 1,3%, tedy v podstatě o třetinu téměř. Protože dneska musíme všechny členské státy odvádí 1% HDP ročně do kasy Evropské unie. Což o čemž ani mnoho občanů neví, takže samozřejmě nás členských Evropské unie přichází mimořádně draho. A samozřejmě, že jsme ve ztrátě, protože to jsou známá čísla, že už jenom když sečtete náklady na regulace, které musíme přijímat podle diktátu Evropské unie, tak ta částka na přijímání těch regulací, co se říká, že je cca 4% HDP, je mnohem vyšší než vůbec. Jsou i dokonce součet všech dotací, které jsme dostali vůbec Evropské unie za naše členství. No a ty regulace to jsou třeba, že nemůžete používat žárovky takový makový, že musíte přizpůsobovat třeba množství vody, kterým se splachujete v záchodě, tak se všechno musí předělat samozřejmě podle toho. Teďka to je od letoška novinka, že kvůli pravidlům Evropské unie se opět prodražuje stavba nových rodinných domků, prodražuje se často až o 50%. To znamená vlastně ty regulace, které nám tady diktuje Evropská unie, to předělávání všeho, prostě ty nesmysly různý, tak, anebo jak má být zakřivená okurka, přeci to bylo řešeno a takovýhle prostě. A pak se prosáklo, že to zakřivení má být, že to tlačí Francie, protože v jakési francouzské kolonii se právě pěstují tyto okurky s tímto zakřivením a francouzští zemědělci lobovali, aby se to muselo prodávat v podstatě tyto okurky v celé Evropské unii. Prostě to je úplně neuvěřitelný, ta Evropská unie. To znamená, samozřejmě to pro nás vůbec není výhodné a to ani k tomu nepřičítám ty 100 miliardové ztráty, což mimochodem vykalkulovala hospodářská komora, které způsobila české ekonomice sankce proti Rusku, protože my jsme museli k těm sankcím je odkývnout, protože to chtěla Evropská unie, takže naše firmy a naši zaměstnanci v podstatě taky přišli o peníze, protože my jsme tam exportovali spoustu věcí, a to i třeba potravin, že jo, a tak dále, vystřeba Madeta. Takže ty ztráty, které nám způsobuje politika Evropské unie, mnohem úplně neodiskutovatelně převyšují součetě dotací, které dostáváme z Evropské unie. Takže já říkám, řešením je Czechzit, řešením je odchod z Evropské unie, my prosazujeme referendum z Evropské unie, to odchodu z Evropské unie, to referendum jsme navrhovali ve sněmovně 14krát, 14krát nám ho zamítli, prosím, přijďte k volbám, příští rok jsou volby, musíme ještě o něco posílit, aby to bylo podmínkou naší účasti ve vládní koalici, protože samozřejmě to referendum musí schválit vláda a odsouhlasit parlament, takže potřebujeme ještě, abychom o něco posílili. Takže ta Evropská unie, jinak co se týče toho výběru těch peněz, tak já se k tomu ještě krátce vrátím, k tomu neuvěřitelnému návrhu. Takže odešla Velká Británie. A teď si vidíte, jak nám vlastně ty média, ta Česká televize, Český rozhlas a ty sluníčkářský média, jak nám celou dobu lhali. Vy všichni si pamatujete, jak říkali, že Velká Británie bude mít po odchodu z Evropské unie potíže. No všichni si to pamatujete, lili nám to do hlav 3 roky. Jak to poškodí Británii, jak bude mít Británie problém, papouškovali to tady všichni ty sluníčkáři. No a podívejte se, Velká Británie odešla před 5 měsíci, ani ne, před 4 měsíce má byl Brexit. A kdo má problémy? O Británii ani neslyšíme, tak ta si vyjednává už obchodní dohody se Spojenýma státama a s dalšíma, ale Evropská unie má bohužel problémy a obrovské, protože jí dochází peníze. Protože vypadl druhý největší přispěvatel do Evropské unie, Velká Británie. No a místo aby poměrně se snížil počet úředníků a byrokratů a europoslanců v Evropské unii, tak oni si odmítají snížit poměrně množství toho byrokratického aparátu. Proto přišli s návrhem, aby se zvýšily platby. Samozřejmě má to i ten přesah na tu koronavirovou krizi. No,
A samozřejmě už ta Evropská unie řekla, jako a i některé členské státy, ty, které jsou plátci čistými, což je třeba Holandsko, Dánsko, Rakousko, tak už řekli, že s tím nesouhlasí. Protože prostě to je neuvěřitelná drzost, že prostě odejde jedna prostě obrovská členská země, tak logicky by se mělo poměrně snížit počet úředníků, a protože budou mít méně práce a tak dále a všech. Ale ne, oni chtějí mít stejný 100 000 výplaty a zaplaťte nám je. Takže já znova říkám, řešením je Czechzit, odchod z Evropské unie. O nic nepřijdeme, budeme dál, můžeme se stát okamžitě součástí Evropské dohody o obchodní spolupráci, EFTA, tam je členem i Norsko, i Švýcarsko, protože to je úplně bez problému, to znamená, dál bychom mohli obchodovat volně, no to znamená, není vůbec strach, že by od nás měly odcházet nějaké firmy, můžeme a nemusíme být součástí Schengenu, jak budeme chtít, ale to nemá nic společného s Evropskou unií, protože i členové Evropské unie nebývají členy Schengenského prostoru, třeba po té, co jsou přijati, týkalo se to i České republiky, jestli si pamatujete, Rumunsko, Bulharsko, Chorvatsko, to záleží už na nás, ale můžeme si v každém případě chránit své hranice, jak budeme chtít. Vidíme, jak ta ochrana hranic jde, teď jsme to viděli v koronavirové krizi, tady pořád nám tady vykládali ČSSD a Hnutí ANO a další ty strany, jak to prej nejde si chránit hranice, jak to nemáme kapacity, no tak vidíte, jak to najednou jde, šlo hnedka ze dne na den. Druhou věcí je, že ta ochrana hranic byla z nějakého důvodu děravá, právě proto nám tady před těmi 14 dny cca pronikl ten Afgánec z Německa přes hraniční přechod Krásný les v Ústeckém kraji, přestože pan Hamáček říkal, že přechody hlídá a na jednu stranu tady omezuje naše pendlery a to na druhou stranu a naše občany a na druhou stranu afgánský kriminálník podezřelý z vraždy v Německu jsem úplně bez problémů si projel přes hraniční přechod a byl vlastně zadržen až hluboko na území České republiky poté, co byla policie upozorněna německou stranou. No to prostě je úplně neuvěřitelný. Já jsem na toto dával panu Hamáčkovi interpelaci, tak čekám teďka na odpověď, jakým způsobem mi to vysvětlí tohleto selhání. Ale v každém případě platí, že to, co předvádí Evropská unie s tím, že nás chce sedřít ještě s mnohem více peněz, přestože sami nemáme a ani s nám nepřináší, to je vrchol. A samozřejmě v podobném stylu je ta diskuze, co teďka probíhá, že Evropská unie chce teďka formou dluhopisů si půjčit 500 miliard euro. To je ještě další návrh. 500 miliard euro si chce půjčit Evropská unie od aby vlastně rozdělovala peníze pod záminkou pomoci po koronavirové krizi. Nejenže Evropská unie slíbí, že rozdá peníze, ale ona žádné peníze nemá, že jak víte. Evropská unie nemá žádné peníze. Evropská unie má jenom ty peníze, které vybere od členských zemí. Takže, a to je úplně šílený návrh, který teda je potřeba teda absolutně odmítnout, protože to je náš konec už definitivně. Protože Evropská unie chce, aby všechny členské státy ručily dluhopisama v podstatě, ručilo se za tuto půjčku 500 miliard euro, ale my nemáme jedinou možnost mít vliv na rozdělování těch peněz. To znamená, když to řeknu jednoduše, tak protože jsme se v České republice vypořádali s tím koronavirem celkem dobře, samozřejmě třeba Slovensko a Polsko má ještě lepší čísla než Česká republika, takže sice pan premiér Babiš říká, že jsme premianti, no a zapomíná, že to by v tom případě premianti byli Polsko a Slovensko, takže vždycky pan premiér to říká vždycky polovičatě, jak se mu to hodí, ale v každém případě jsem rád, že jsme se ve srovnání s západními zeměmi i za podpory SPD, že jsme samozřejmě k tomu přistupovali konstruktivně a podporovali jsme vládu především v počátku to bylo důležitý v tom březnu s těma přísnýma opatřeníma, protože on sice někdo říká, to tady zlehčuje, ale já si myslím, že je dobře, že nám tady neumřeli prostě babičky, dědečkové a podobně, jako jsme to viděli v Itálii a ve Španělsku, kteří, to znamená ty nejvíce ohrožené skupiny, prostě lidi po operacích, lidi, kteří mají rakovinu, diabetes, vysoký tlak. Já si myslím, že každý života opravdu škoda, já bych to opravdu bych to nechtěl moc zlehčovat a říkám to s plným vědomím tohleto, protože já sleduji každý večer téměř, sleduji japonskou televizi zprávy
A já Japonsku v tomhle tom věřím, protože to je prostě super vyspělá země, kde není ani ruský tlak, ani tlak evropské, on je to už vůbec ne. to je opravdu hodně daleko, ani tlak americký, protože Japonsko má 130 milionů obyvatel, je to jedna vůbec z největších ekonomik světa, je to sebevědomá země a věděl jsem, jaký ty opatření tam dělají, viděl jsem, jak to řeší opravdu velice pečlivě, takže ten přístup byl na místě, ale v každém případě jsem chtěl říci, že ta Evropská unie bude teďka rozdělovat cizí peníze, za které ručíme my, oni za ně neručí a teď je budou rozdělovat. To znamená, my, protože máme dobrá čísla, tak nám samozřejmě pošlou peněz úplně minimálně, těch našich peněz navíc ještě, ale ty peníze si poníží o miliardy na platy evropských byrokratů samozřejmě a hlavně těma penězma budou vydírat. Protože, a to už známe z minulosti přeci, teďka z nedávné minulosti z března, jak soud Evropské unie řekl, že Česká republika, Polsko a Maďarsko tím, že odmítli povinné kvóty na migranty, tak vlastně porušili právo Evropské unie. Tak, samozřejmě B je to, že vláda Andreje Babiše, ČSSD, Hnutí ANO, KSČM přijímá migranty, islámským migrantům dává azyly, jak víme, a to kritizujeme, mimo kvóty. Jo? A oni vždycky hrají mrtvého brouka, přitom já už jsem o tom mluvil několikrát, že to tak je, takže oni to zase chytře obchází jinak, aby si naštvali Evropskou unii a my říkáme v SPD nulová tolerance, nikoho nebrat. Přesně tak, jak to řekl, teď to řekl minulý týden rakouský premiér Kurz. Konečně to řekl. Rakouský premiér Kurz řekl, že nedají azyl ani jednomu, slyšíte dobře, odteď už nedají azyl ani jednomu nelegálnímu migrantovi. Že už to ne, jo, ani jednomu, protože tam už mají 10% cca vyznavačů islámu, už je to nezvládatelný zcela. To znamená, obrovsky stoupla kriminalita a tak dále. To znamená, ty už tomu přistoupili, ale to už je pozdě. Že jako my upozorujeme na to, že Česká republika musí k tomuto přistoupit teď, protože až tady ten problém bude eskalovat a oni potom mají v průměru 6, 7, 8, 9 dětí, tak to tady za chvíli už budeme islamizovaný. Že jo? A to já opravdu nechci a my tomu SPD budeme všema silama bránit. Ale zpátky k tomu rozpočtu Evropské unie, to je přeci šílený. To znamená, oni vyberou povinně, takže teďka to tady vlády odkývají, doufám, že my kývat rozhodně nebudeme, tak doufám, že my jsme bohužel v opozici, doufám, že Andrej Babiš nebude servilní, ale on to dělá většinou tak chytře, že vždycky navenek řekne, že je proti a ve skutečnosti pak hlasuje pro, jak víme. Jo, to se nám stalo samozřejmě i s tou deklarací o těch migrantech, jak to bylo předloni na podzim. A teďka je teda důležitý, protože oni v podstatě zase budou říkat, tak vy jste neposlušní, vy to neděláte v souladu s tím, co vám říkáme z Bruselu, tak nedostanete nic a ostatní dostanou. Ale my za to přitom ručíme jako stát a naši občané. Takže to je šílený a já říkám okamžitě ven. Ale on německý ústavní soud ukázal jasně svým rozhodnutím, protože náš ústavní soud a všechny naše soudy a všichni politici tvrdí, že evropské právo je nadřazeno nad naše. Ale jestliže platí v Evropské unii stejná pravidla pro všechny země, no tak ústavní soud německý teď kvůli těm dluhopisům, tak řekl, že není nadřazeno německé ústavě. Tak ano, to byl úplně neuvěřitelný rozsudek, kde se přesně ukázalo, že v Evropské unii platí dvojí metr. Ano. To znamená, vůči České republice, Maďarsku, a to je i ta zbraňová směrnice, to nám taky tady zamítli, to tady zase populisticky dal tenkrát tu stížnost, dalo ČSSD, pan ministr Chovanec, ČSSD, který už není v politice, protože oni podporovali Evropskou unii a chtěli těsně před minulýma volbama, chtěli ukázat, že jsou vlastně na straně držitelů zbraní, tak přestože věděli, že to nám to Evropská unie zamítne, protože je to samozřejmě, protože to bylo nařízení či směrnice z Evropské unie, kterou my musíme prostě plnit. Tak to před volbama dali. Samozřejmě nám to Evropský soud zamítl, no a my dochází k dalšímu omezování legálních držitelů zbraní, mezi které samozřejmě patřím, že protože jsem ve sportovním přeleckém klubu už léta. Ale takže teď je to vlastně to samé, ale ještě horší se ukázalo. To znamená, když ty malí členský státy, který oni potřebují jako to stádo ovcí, aby nám se mohly ty jejich nadnárodní korporace lifrovat prostě to jejich zboží, aby jim stoupaly tržby a těm státům, aby taky stoupaly v podstatě tržby, aby jim stoupal zisk a rozpočet, tak
tak vlastně nás vždycky zašlapou do země, ale jak se to nelíbí Německu, tak najednou je to jinak. Jo? Takže to bylo otřesné, ale znova upozorňuji, že jsou tady dva souběžné návrhy. Za prvé jsou to ty dluhopisy, o kterých jsme mluvili, a za druhé je to ta snaha Evropské unie zvýšit ten příspěvek do toho rozpočtu. Pozor, to jsou dvě rozdílné věci. Ano, dvě. A na právě na to zvyšování, ty snahy o to zvyšování toho příspěvku do toho rozpočtu z toho 1% hrubého domácího produktu na 1,24 až 1,3. Na to mě minulý týden upozornil právě náš europoslanec Ivan David, který my si děláme pravidelné porady s našimi europoslanci u mě v kanceláři, kde právě mi říkají ty aktuality a co se tam děje, mnohem dříve, než se to objeví vůbec v českých médiích, tak v českých médiích se ani by se tyto zprávy moc neobjevovaly, protože je to negativní vůči Evropské unii, protože to není dobrá zpráva samozřejmě. Tak mě na to upozornil, že jsou teďka snahy na to zvyšování toho příspěvku a to je šílený o třetinu. Jo, ale o tom jsme mluvili, takže tady se na nás opravdu ta Evropská unie nemá peníze skutečně. A to ani nemluvím o tom takzvaném zeleném údělu, který nás má stát stovky miliard s krachem státu. A to odkýval Andrej Babiš, jo, v minulém roce Evropské ano. unii. To je taky šílená věc, která se na nás valí. A lidi to prostě nevidí. Já to nechápu, proč to prostě voliči Andrej Babiše nevidí. To je prostě konec úplnej. Takže já chci říct, že tak rozpočtově je to konec, protože o těch částkách, o kterých se mluví a o kterých mluvil Andrej Babiš, tak to prostě, když náš rozpočet je prostě 1,5 bilionu korun na 100 stovky miliard ročně, bychom měli dát na zelený úděl, na prostě na tyhle ty úplně nesmyslné sliby, tak prostě to v podstatě nemůžeme ufinancovat jinak, než se znova zadlužíme u nadnárodních bank a staneme se už definitivně úplnýma vazalama. Takže já jenom říkám, že Evropská unie, vidíte, jak je úplně bez peněz. Naopak Británie je v pohodě, jak vidíte. A Evropská unie bez peněz a prostě tlačí na pilu a bude na tu pilu tlačit tak dlouho, dokud bude mít servilní politiky. Ale já říkám, že skutečně se vzpomeňte si na mě prostě za pár let, na co jsem upozornil, stejně jako jsem jako první upozorňoval už v roce 2012, 2011 na hrozící migraci a islamizaci. A tenkrát země, si vzpomínáte, tak země udělali fašistu, nacistu, populistu, xenofoba. Pak se ukázalo, že jediného kamarád to upozorňoval a že se po několika letech se ukázalo, že jsem měl pravdu, že to skutečně hrozilo. Tak teď neví, co s náma, že jo? Protože se ukázalo, že prostě vidíme věci několik let dopředu. A já znova vám říkám, že s tou Evropskou unií, kdo dřív odejde, Británie to udělá výborně, tak opravdu tím líp, tím dříve se zachrání, protože platí tady staré známé pravidlo, že poslední platí účet. A já bych byl opravdu nerad, kdyby Česká republika byla kvůli Andreji Babišovi, protože potřebuje dotace, aby jsme byli mezi posledními. Ale i kvůli ministrovi Tomanovi zemědělství, který je druhý největším příjemcem. To je ministr zemědělství, takový neviditelný ministr zemědělství, ale jeho rodinná firma je druhým největším příjemcem zemědělských dotací po Andreji Babišovi. To znamená, my máme ve vládě prostě dva lidi, kteří v podstatě nemůžou ani z logiky věci myslet na zájem České republiky, protože jsou na tom prostě závislí. Takže ale já na rozdíl od takzvaného demobloku, já prosím nevolám po jejich odvolání, já prosím neříkám, jako suďme je, tady prostě já říkám, helejte, až něco poruší, tak ať to rozhodnou nezávislí soudy, do té doby je to politický souboj, já jsem pro demokratický politický souboj, takže já nebudu tady neustále někou útočit, my to neděláme, my prostě voliči nějak rozhodli, my chceme spolupracovat se všema na prosazování programu SPD a dobrého programu pro lidi a prostě a záleží na voličích, koho si tam zvolí a takhle to bereme my, jo, ale to mi nebrání v tom, abych samozřejmě vysvětlil, v čem my máme jiný pohled, to prostě není kritika, je to prostě vysvětlování jiného pohledu, my jsme politická strana SPD, máme náš program, naše voliče, vidíme věci jinak, než prostě ty vládní strany, ty jiné strany. A já myslím, že je to dobře si ty rozdíly tady vzájemně říkat, ale s těma penězma z Evropské unie vážení, možná jsem moc upřímný, možná to i možná někomu může vadit, že ty věci říkám takhle od srdce, ale je to fatální, fatální, je to fatální, co se tady blíží. A já skutečně se přikláním už k tomu, že i kdybychom chvilkově měli schudnout jako stát, tak je lepší odejít z té Evropské unie včas, protože během velice krátkého horizontu už na tom budeme jenom vydělávat. Tak já s tomu naprosto souhlasím. Konec konců to tady říkáme už dlouho. Ale teďko máme 21. hodinu, takže my si teď dáme 4 hodinky přestávku, aby si posluchači mohli poslechnout taky nějakou písničku, protože jsme přece jenom v rádiu a do rádia písničky patří.
a po Věštět na 9 budete mít, vážení posluchači, prostor vy na kladení otázek Tomiovi Okamurovi. A jak jsem koukal na telefon, tak už tady je těch SMSek pěkná řádka zase. Takže ve 14.09 se budu těšit tomu naslyšenou. Ano, naslyšenou. Tě máme po přestávce a já volám Tomia Okamuru. Zdálí se, slyšíme? Ano, slyšíme se, hezký večer. Takže ještě jednou hezký večer. Tak a nebudeme chodit moc daleko. Hned jdeme na otázky, protože jich je opravdu hodně jako obvykle. Zdravím do studia, pane Okamuro. Nejprve bych vás chtěla pochválit za včerejší excelentní vystoupení v aréně u pana Soukupa, jak neustále hájíte slušné pracující občané a české zájmy, jak jste jako jediný se dokázal zastat pana prezidenta a správně jste řekl, že nechcete, aby nám nějaká cizí velmoc diktovala a správně jste připomenul i Evropskou unii k velké nevlibosti ostatních. Vaše vystoupení v médiích je vždy na úrovni. Máte argumenty a srozumitelně je prezentujete. A nyní k dotazu. Už vám odpověděl pan Babiš na Koněva? Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Tak, děkuji za ten dotaz. Odpověděl mi na Koněva, ale já to teďka nemám u sebe, ale odpověděl v tom smyslu, že jsi teďka to nemám u sebe, ale jestli si pamatuju dobře, v tom smyslu, že se Rusko tady vměšuje nějak do naší věcí nebo takhle, ale já teďka, takhle to tam nějak bylo, byla to relativně krátká odpověď, ale já to nemám u sebe, já jsem teďka doma a já to mám v kanceláři na stole, tak teď mě to trošku mrzí, ale víte co, já si to poznamenám a já to pošlu Vladimírovi Kapalovi a pošlu mu to zítra, a v nějakém pořadu na Svobodném rádiu, když tak, jestli se může Vladimír o té odpovědi zmínit. No, protože já teďka nechci si úplně vymýšlet, ale byla to odpověď teda, v tomto smyslu to bylo, ale teďka, abych tady zbytečně neříkal něco, co teďka nemám u sebe. Tak já tady mám od našeho posluchače z Anglie, Václava Píchy, hrozně dlouhou SMS-ku. To je SMS-ka, to je možná dlouhá, takže v podstatě zase chválí, jak vystupuješ a píše tam mimo jiné, já vás obdivuji tam být mezi těmi vlky jako jedno jehně. Mně osobně se otvírá kudla v kapse, když je tam vidím ty ksichty, hlavně pro obyčejné lidi nic nedělají, ale dokud se nebudou asi pást. A ještě je otázka, aby se měli kde pást, tak to asi s nimi nepohne. Takže já to ještě zkrátím, že to je hrozně dlouhé. A otázka tam v podstatě není, takže velmi moc vám děkuji a držme spolu a věřme, že se to zlepší, píše kamionák Václav Pícha z Anglie. Takže... Tak já moc děkuji za hezkou zprávu, jinak také předešlé paní posluchačce bych chtěl ještě poděkovat za to kladné hodnocení té včerejší arény. Samozřejmě tam to bylo v takovém pro mě nezvyklém složení, protože jsem tam byl obklopen prostě především těmi dvěma senátory, kteří jsou vyhlášení vlastně takovým tím svým probruselským přístupem, takovým tím přístupem opravdu poklonkování tomu Bruselu a takže tam to bylo takový argumentačně. Zase to bylo zase, že tam byl vidět rozdíl těch názorů, protože já, když jsem tam byl zajímavý moment, jenom kdo to neviděl včera, tak to mě zaujalo teda, že já jsem řekl, že ale přeci to, jak nám Evropská unie diktuje ty kvóty na migranty a v březnu letošního roku, ano, slyšíte dobře, v březnu letošního roku nás soud Evropské unie rozhodl, soud, že Česká republika, Maďarsko a Polsko porušilo právo Evropské unie, když jsme odmítli přijímat kvóty na nelegální migranty. A tam ten senátor Hilscher, to je ten, jak kandidoval na prezidenta. A pak tam byl senátor, a už to vyhlásil znova tam mimochodem, a pak tam byl senátor Smoljak, to je ten syn toho známého pana Smoljaka. Tak oni dva prostě, oba dva z Prahy a oba dva prostě tímhletím sluníčkářským směrem zaměření, tak oni řekli, že to není, oni tam oba dva řekli, že to není žádný diktát. Když nám Evropská unie přikazuje
kvóty na nelegální migranty, na přijímání nelegálních migrantů. Oni řekli, že to není diktát. To, že jako, a jak to můžu tam vůbec říkat, jak to můžu prej srovnávat vůbec? Že jsme součástí přeci Evropské unie. No, jako já myslím, že k tomu nemusím nic dodávat. Jako já jsem byl zase na druhou stranu rád, že to tam zaznělo, že tam byl vidět jasný rozdíl těch názorů, těch poklonkovačů Evropské unie, kteří prostě nemají rádi vlastence a čí zájmy hájí, protože to prostě není normální, že někdo řekne, že je normální. Tam prostě, jak někdo může říct, že je normální v podstatě, když tam někdo diktuje kvóty na přijímání prostě nelegálních a navíc ještě islámských migrantů, to snad není možný vůbec. To jako to opravdu bylo, to jako bylo to, pro mě to bylo, myslím, hlavně pro diváky, já jejich názory znám, ale hlavně jako pro diváka to bylo, myslím, velice poučný, aby viděl ten rozdíl. Tak teď je mu telefonát a dobrý večer, slyšíme se, Pepo. Tak momentiček, já to tady zase nějak to není slyšet. Za hezký pořád krásnej. Tak, a chci jenom říct, že já jsem minule koukal na nějaký průzkum pro světovej a jako největší vlastenci na světě vychází právě Japonsko. Jo, takže jsem hrozně moc rád, že máme Tomia, protože u nás v Čechách jsou větší, podle mýho názoru, větší vlastenci Moraváci. Jo, takže děkuju moc a budu jdu poslouchat, nebudu zdržovat. Děkuju. Tak jo, mějte se, naschle. Ano, děkuju. Právě to děkuju za ten telefonát, protože já na tohleto tímhletím argumentem mimochodem už jsem mnohokrát odpovídal, když jdu třeba na nějaké ty akce prostě a když chodím mezi lidma, tak právě oni se spíš jako ve zlém, když mě oslovují nějaký ti voliči těch pirátů a tak mi říkají to, že jak můžete být vlastně, když jste Japonec, prej, jo. A tak samozřejmě pominu to, že jsem napůl Moravák, ale po mamince to je všeobecně známá věc, ale já právě protože v Japonsku, kde jsem žil 9 let a samozřejmě tatínek byl Japonec, takže to s tím jsem byl ve styku celý život, tak právě jsem to viděl v Japonsku, jak oni jsou obrovskými vlastenci a jak oni neustále dbají na tu japonskou kulturu zachovávat, v dobrém slova smyslu propagují japonskou kulturu v zahraničí, pořád jsou na to pyšní, hrdí, jsou prostě preferují japonské výrobky, preferují výrobky prostě japonské potraviny, to je v Japonsku to tabu úplně prostě, to je prostě samozřejmost v Japonsku, že prostě japonské potraviny, japonské firmy, japonské výrobky, japonská kultura, Japonci na prvním místě, jo, a prostě proto se tam neberou žádní ani nelegální migranti prostě a je to takový zdravý prostě v tom smyslu, že to ten národ prostě udržuje silný a konkurenceschopný a že samozřejmě Japonska si pak váží po celém světě, když jsou na světě i prostě lidnatější národy a jich prostě řada, tak prostě Japonsko je vždycky pro ně jak soupeřem, tak protivníkem, tak prostě jakoby partnerem, sebevědomým partnerem, s kterým je nutno počítat. A prostě já jsem to viděl v Japonsku, kde oni se prostě nestydí za to, oni začínají větu Japonci, když mluví i tady, když jsou ti turisti, říkají, my Japonci to máme tak a tak a tak, jo, oni, to je prostě zajímavý, jako v Čechách my nikdy v zahraničí, když třeba mluvíme, tak neřekneme třeba, nebo většina Čechů neřekne, my Češi to máme tak a u nás je to tak a oni taky hrozně chválí Japonsko, vždycky ti Japonci říkají, jak je to hezký a já bych taky chtěl, aby jsme byli všichni jako hrdí na tu Českou republiku, protože takhle přesně ten japonský model se mi líbí, nebo i švýcarský model, kde Švýcarsko je malý a ty Švýcaři jsou taky hrdí na svou zemi a rádi o ní mluví a berou to jako samozřejmost, že jsou sice malí, ale respektovaní a lidi se jich váží. Prostě to by se mi strašně líbilo, to takhle a takhle já se to snažím prostě prosazovat tuhletu vlasteneckou politiku, tu zdravou vlasteneckou politiku, kde prostě bychom si měli tady sami sebe vážit a prostě být hrdí na tu zemi a snažit se, aby jsme to tady měli tak prostě co nejhezčí, stejně jako třeba si uklízíme doma a uklízíme si za svýma zdma, aby jsme to měli pěkný, tak bych chtěl, aby jsme takhle k tomu přistupovali všichni vzájemně a prostě nehádali se tady, nenadávali si, prostě pomáhali si, přáli si a to si myslím, že tam by to mělo směřovat. Já to přesně v tom Japonsku jsem to viděl a vidím to tam, jezdím tam pravidelně a jako bylo by to moc pěkný. No. Další telefonát, dobrý večer, slyšíme se.
No, dobrý večer, u telefonu je ta srdečně vám zdravím pana Okamuru samozřejmě a budu mít na něho otázku a jedná se mi o vodu. Jo, to víte všichni, že vodu tady koupili Francouzi a teď, když je nedostatek vody, tak zase stát jí prodal Francouzům, tak zase stát přemýšlí o tom, že by jí měl koupit zpátky. Takže budeme zase platit ještě 4x víc. Nemyslíte si, pane Okamuro, že by Francouzi nám tu pitnou vodu měli teda dodávat, když je tady takový sucho? Jako myslíte z Francie? No i z Francie, no tak teď je to jejich, tak ať se o to postarají, ne? Tak já si, tak děkuji za ten telefonát, tak já si v prvé řadě myslím v podstatě přesný opak. My bychom měli deprivatizovat tu vodu. To znamená, my bychom měli zpátky získat tu vodu do českého vlastnictví. To znamená, my bychom měli deprivatizovat, prostě stát by měl udělat veškeré kroky k tomu, abychom přiměli tu francouzskou Veoli prodat to zpět do českých rukou. Ty metody můžou být různé, je to i ze světa, když má stát zájem, možná to zní trošku blbě, ale lze dát různé daňové restrikce pro nadnárodní korporace. To my právě navrhujeme. Ten náš zákon leží teďka ve sněmovně, když si nadnárodní korporace vyvádí dividendy do zahraničí a je to 300 miliard ročně, tak já nevím, asi někteří z vás to určitě víte, už jsem o tom mluvil mnohokrát, slyšeli jste to, tak oni tady v České republice nemusí platit daň z dividendy. Zatímco česká firma, která si vyplácí dividendy, které končí v České republice ty peníze, tak je to zdaněno 15%. Ale když, znova opakuji, nadnárodní korporace si tady vydělá peníze u nás a chce si vyplatit dividendy, tak když si je vyvede do zahraničí, tak tady nedaní nic. A samozřejmě oni jsou registrováni v zemích, kde ta daň je velmi nízká, může být i nulová třeba někde v nějakém daňovém ráji, ale i v rámci Evropské unie jsou země, kde ta daň z dividendy je markantně nižší než v České republice. Je to například Kypr, Holandsko a tak podobně. A tento zrůdný systém právě nastavila Evropská unie. A my se to snažíme zrušit. My jsme ten návrh právě proto, aby mohly být ždímány ty východoevropské země a ty středoevropské, aby tady měli nadání korporace nás vydělali, aby tady měli lacinou pracovní sílu, aby nás tady vyždímali nejlépe dvojí kvalitou potravin a pak si tady vydělali peníze, které u nás ani vlastně nezdaní. Takže my jsme ten návrh zákona navrhli, hnedka nám tomu vláda Andreje Babiše, to znamená hnutí ANO, ČSSD a KSČM, dali stanovisko, že náš návrh je v rozporu s pravidly Evropské unie. To jsme se v SPD zasmáli, protože to víme od začátku. Ale přesto jsme to navrhli, že my chceme nastavit zrcadlo. Právě my chceme občanům České republiky nastavit zrcadlo těm, kteří ještě neprozřeli. Protože proč nám v tom teda brání Evropská unie? A to je přeci ta podstata, to je ten globalismus, kde na nás, na těch chudších zemích ve srovnání s Západem, je nás tady mají ždímat a prostě takhle nastavené. Jo, proto to neumožňuje Evropská unie. Proč neumožní, aby jsme si udělali svoje pravidla pro vyplácení dividend, aby to, co se vydělá u nás, tak aby tady u nás prostě mohlo být zdaněno za stejných podmínek, jako mají české firmy. No tak jak potom mají české firmy mimochodem konkurovat nad národním korporacím, když nadnárodní korporace jsou i daňově v rámci Evropské unie zvýhodněny oproti českým firmám. To je přeci šílený. A vláda k tomu mlčí. A oni k tomu prostě mlčí. Jako jo. To znamená, já vám tady jenom říkám, že mně by se líbil jiný model, protože stěží přinutíme francouzskou Veoli, aby nám tady dávala nějakou vodu. To prostě nepřinutíme. Ale to, co stát může udělat, je deprivatizovat vodu. Prostě to od něj vykoupíme, ale za jasných podmínek. Jo, jako za jasných podmínek, protože je to prostě veřejný zájem. Získat vodu zpět do svého vlastnictví, tím pádem se voda zlevní pro naše občany, stručně řečeno, protože stát na tom nemusí mít zisk, ani města, obce konkrétně, stačí, aby ta přirážka byla třeba jenom
tak, aby pokryla třeba náklady plátců na nutnou údržbu prostě potrubí, na nutnou údržbu vody, na účetní, když to řeknu už jako trošku zjednodušeně. No a není potřeba vydělávat víc, to voda se zlevní a bude to pořád, takhle to udělali Berlíni a hned se jim voda zlevnila. Já jenom krátce dodám, protože už jsem tady vzal telefonát, že to bylo taky na zastupitelstvech jednotlivých měst a obcí, protože ne všichni tu vodu prodali ta města a obce prodali Veolii a jsou města, která tu vodu si ponechala a já se můžu hrdě hlásit k tomu, že i mou zásluhou v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy jsme tu vodu neprodali. Tak. Tady je to tak a taky na základě našeho tlaku, protože já už na to tlačím, prostě co jsem v politice, prostě 5-6 let, už na to tlačím, tak taky se během posledních let se k tomu odhodlala na základě toho veřejného tlaku, mluvil jsem tam v televizi, mnohokrát jsem o tom mluvil, tenkrát to bylo tabu, nikdo o tom nechtěl mluvit, protože právě u té privatizace té vody s tím bylo svázáno mnoho těch prostě v úvozovkách úplatných komunálních politiků, kteří to prostě prodali, zřejmě za nějaký bakšiš. A tak začali jsme o tom mluvit, já vím, že mi tenkrát tomu lidi moc jako říkali, no mluvíte o tom jako jediný, ale za poslední několik let už různé města obce k tomu přistoupili, aby to vykoupili tu vodu zpátky a už se to někde i daří, už to někde udělali, takže čím víc, tím líp. Problémem je to třeba v Olomouckém kraji, kde to vlastní ještě třeba Veolie, zase ve Středočeském kraji už je řada míst, nebo už je mnoho míst, kde už to ty města obce mají, takže už je to jak jde a je to a ten trend prostě musí pokračovat a hlavně stát by ho měl podpořit tento trend, což stát nedělá, samozřejmě vláda na to kašle. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, to je kamionák Václav Pícha z Anglie, osobně vás zdravím do studia i vás, pane Okamuro. A chtěl bych říct, že možná zapomínáte upozornit, ale to asi by měli říct jiní lidi, tak to dělám já. Na vaší stránku máte tam 13. komnatu z roku 2009. Tím lidem, kteří na vás kydají ten hnůj a mluví ti svinstva, tak by se nejdřív měli podívat na to, co jste si prošel v životě. Já vám osobně moc krát děkuju a vážím si vás a opravdu musí být něco ve vás, jak jste bojovník, jako Japonec, jak říká před chvilkou Pepa. Moc krát vám děkuju a jsem rád, že vás mohu poslouchat. A jste tam jemně mezi těma vlkama, já vás obdivuju. Nezlobte se, já jedu v kamionu, tak si zavěsím, budu poslouchat, děkuju moc a mějte se, držme spolu, napřánou. Naschranou. Tak já děkuju moc a přeju i vám, ať se daří. Tak a hezkou cestu. Já tady mám další dotaz. Dobrý večer. Zajímá mě, proč v České republice nejsou příspěvky na finančně náročné diety, jakou je například bezlepková dieta. V jiných evropských státech to je běžná praxe. Děkuji za odpověď, píše Lena K. Tak, děkuji za tu otázku. Tak já vám na ní rád odpovím. Naše poslankyně Lucie Šafránková, která už dvakrát vystoupila i tady ve Svobodném rádiu, tak mnozí z vás jste ji možná, nebo někteří z vás jste ji možná už poslouchali, má u nás na starosti sociální věci, tak už téměř rok chystá novelu zákona právě na podporu bezlepkových potravin, aby ti lidé, kteří mají bezlepkovou dietu, tak aby dostávali právě vyšší příspěvek, protože je to velice finančně náročné stravovat se bezlepkově a ten příspěvek je tady v podstatě, tady nějaký je, ale úplně minimální, takže to nestačí na nic. Takže Lucie Šafránková to chystá, protože ono se jí to totiž týká jí samotné. Protože ona sama musí se stravovat bezlepkovými potravinami a došlo k tomu před několika lety, kdy to zjistila a stalo se to z ničeho nic téměř. A mám já mám kolem sebe blízké lidi, kteří až i v relativně pokročilém věku, což není případ tedy naší poslankyně Šafránkové, ta je mladá, ale mám u sebe opravdu blízké lidi, už řad blízkého příbuzenstva, kteří se s tímhletím problémem jim vznikl prostě i po 40, takže je to závažný problém, my ho řešíme a připravit novelu, ona je totiž hrozně komplikovaná, jo? Ona na tom pracuje už rok, takže už mezi tím zpracovala řadu jiných zákonů, že jo? Třeba
aby se ukončilo to zneužívání dávek nepřizpůsobivými, zvýšení těch daňových odpočtů pro pracující lidi, všechny, včetně pracujících invalidních důchodců, studentů, všechno, aby každému zbývalo v průměru tisícovka měsíčně navíc. To je taky ve sněmovně, vláda to odmítá podpořit. Přitom se to 12 let nezvyšovala, ta odečitatelná položka, 12 let, slyšíte dobře. Tak si vemte, jaké jsou skutečné priority těch vlád, co tady byl za 12 let, ale pracující slušný člověk to evidentně není, když 12 let zapomenou zvýšit odečitatelné položky pro pracující lidi, to je prostě neuvěřitelný úplně, což jo, což zatímco dávky na pro nepřizpůsobivý zvýšily, to je opravdu úplně fatální. A peníze neziskovkám politickým a na migranty tady, to je opravdu fatální, jak jsou tady ždímání ti slušní a pracující lidi. Ale zpátky k tomu vašemu dotazu, takže chystá to. Já si na to ptám průměru každý měsíc a půl, ale je to prej tak, jako, že my jsme opoziční strana, takže my nemáme k dispozici ministerstvo. A ministerstvo na to kašle, prostě ta vláda v tomhletom složení, co tam dneska je, to zná ANO, ČSSD, KSČM, ty na to kašlou, takže my to prostě píšeme spolu s našima právníkama v podstatě na koleni, tuhle novelu stejně jako, a je to prej hodně komplikovaný, že je to prej hrozně provázaný s dalšíma různýma ustanoveníma, proto už nám to trvá skoro rok a rádi bychom to představili během prostě ještě do poloviny roku a prostě Lucka na tom dělá. No, takže máte úplnou pravdu, my na to myslíme, už to řešíme, ona to konzultuje už i s těma, je tady nějaká organizace, nějaká asociace, která zastřešuje nějak i občany s bezlepkovou dietou, ti taky se snaží pomoct. Obešla si dokonce už i odborník, různí lékaře, už i jako legislativce, aby to bylo správné, aby ta podpora byla správně nastavená. No a prostě je to hrozně složitý to napsat. No, takže zvládneme to, ale příští rok jsou volby. To znamená, jako samozřejmě my to podáme, legislativní proces ve sněmovně trvá cca 11 měsíců, respektive v parlamentu, respektive celý, to znamená sněmovna, senát a podpis prezidenta. Takže už se blížíme do situace, že v podstatě budou příští rok v říjnu volby do sněmovny. Takže prosím, podpořte nás, když se to nepodaří teď nějakým zrychleným řízením, tak už to bohužel bude až příští rok, bude to až za rok po volbách. A všechno to trvá dlouho prostě, protože jsme bohužel prostě v opozici a když bychom dostali, alespoň trochu posílili, v minulých volbách jsme měli skoro 11%, tak když ještě by se nám podařilo udělat minimálně stejný výsledek nebo lepší, tak budeme mít určitě lepší koaliční potenciál. Víte, že nám to uteklo jenom o malinko teďka už tentokrát, že už se s náma jednalo o naší účasti v nějaké vládní konstelaci a tím pádem už bychom se nadiktovali prostě tyhle ty klíčové body pro náš program, pro naše voliče a prostě je to otázkou potom, už je to krátké doby, už pár měsíců, aby tyhle ty věci byly realizované. Takže děkuji za ten dotaz, zrovna na tomhle konkrétně jako jediný ve sněmovně pracujeme a potýkáme se s tím, no, tak prostě podáme to hned, jak to prostě budeme mít, no děláme na tom už několik měsíců a já si to poznamenám teďka do diáře, stejně jako jsem si poznamenal už před chvílí, před dne zítra, že Vladimírovi Kapolovi pošlu tu interpelaci, jak mi odpověděl Babiš, proč se nevyjadřuje vlastně k tomu Koněvovi, které vlastně k té soše vůbec, proč hraje mrtvýho brouka, tak já stejně tak znova zavolám zítra Luce Šafránkové, ale já vím, že jsem si na to ptal přednedávnem a fakt na tom dělá. Tam jsou nějaký prostě legislativní komplikace, protože je to provázaný se spoustu dalších věcí prostě. A tak to budeme se to snažit ještě popostrčit, no jak to bude. Tak mám tady další SMSku. Firma ADM Olomouc je americká firma, kterou k Američani koupili za hubičku a je na zpracování řepky. Babiš nikdy tuto firmu nedostaví a hlavně, když byl v USA, tak a je jejich pacholek, který se klaněl krvavé madle a poslouchá jenom příkazy. Tak to vidí Libor z Olomouce. Takže tam dotaz není, jenom poznámka, že Andrej Babiš zkrátka poslouchá příkazy z USA, ale Tomio, on je neposlouchá jenom z USA, on je poslouchá i z Berlína, od Angely a i z Bruselu, že? No, tak bohužel, to je právě problém v tom, jako samozřejmě já cítím tu demokratickou volbu, takže všichni víte, že třeba ten takzvaný demoblok pořád na každý útočí a já opravdu, já se tady rozhodně nechci konkrétně jako nějak to rozebírat, ale jako já když jsem slyšel výzvu pana Rakušana ze STANu s jeho 6 poslanci, že má Vojtěch Filip odstoupit z pozice místopředsedy sněmovny, že má být odvolán,
tak jako to už jsem snad, jako ta jaký drzost vůbec tohletoho demobloku přesahuje všechny meze. Vyť přeci místa ve vedení sněmovny stejně tak chtěli odvolávat mě, že jo, jak víte, kvůli úplně smyšlené záležitosti, tak ty jsou přeci, ty vychází z volebního výsledku těch stran. No, takže já vím, že pan Rakušan z Hnutí STAN prostě závidí, když je někdo místo předsedou sněmovny, protože sám dostal prostě 5% hlasů a má 6 poslanců, tak prostě na něj nevyšlo. Ale prostě mi připadá hlavně neuvěřitelný, že někdo chce prostě odvolávat prostě a přepisovat výsledky voleb. To neustále jsou i snahy ve sněmovně ohledně SPD, kdy tady prostě nějaký strany, který mají 5-6 poslanců, tak neustále chtějí prostě říkat SPD, ale i hnutí ANO, i KSČM, prostě pro ně nepohodlným stranám, a to já s těma jinýma stranou nemám nic společného, já jsem SPD. Prostě pořád by chtěli přepisovat vůli voličů a říkat a prostě odvolávat nás a prostě oni si pořád říkají, že oni jsou dění správný za asistence, samozřejmě za hlasitýho potlesku České televize a Českého rozhlasu a těch Seznam zpráv a těch všech aktuálně CZ a podobně. Ale to prostě přeci není demokracie. No tak prostě KSČ má nějaký program, s kterým můžeme souhlasit, nemusíme souhlasit, ale prostě voliči je zvolili, stejně jako zvolili SPD, stejně jako zvolili hnutí ANO, ale stejně jako zvolili ten STAN a TOP 09 a všechny, tak to prostě respektujme ten výsledek voleb, utkejme se prostě slušně a čestně ve volbách, občané nějak rozhodnou, já samozřejmě nejsem spokojený s tím volebním systémem, protože já prosazuju přímou demokracii, takže bych rád byl, aby byla přímá volba, odvolatelnost politiků. Ten zákon nám tam taky už leží, téměř 3 roky z pera SPD zákon ve sněmovně, takže ti rádoby demokrati ve skutečnosti žádnou demokracii nechtějí, blokujou nám i tam náš návrh zákona o referendu, jak víte. Už tam zase leží 2 roky náš návrh zákona o referendu a vidíte, příští rok budou volby a zase skutek utek, jo. Jako je to... To je šaráda úplně neskutečná. Vždycky oni bijou na poplach, jak jsou ochrany demokracie, protože oni jsou ti nejvíce vlastně nedemokratičtí a nejvíce brání skutečné demokracii. Jo, jako, takže takhle prostě to jsou takové tendence a to je asi tak jako komentář k tomu z mý strany. No. Tady máme další dotaz od Milana Stědlická. Ten se ptá, jestli má SPD nějakou strategii po eventuálním vystoupení z EU. Tak, tu strategii jsem mnohokrát představil na svém Facebooku. Kdybych to tady četl, tak to strávíme už celý zbytek pořadu. Prosím, koukněte, já teďka mám Facebook u sebe. Já se podívám jenom velice rychle, abych nezdržoval tady ve vysílání. My jsme to znova jsme to tady někde recyklovali, ten náš kompletní návod. Koukněte na můj Facebook, kde to velice dobře celou strategii, a je to stručně, máme to ještě podrobněji rozpracováno, tak mám, jsem to rozepsal nějakým příspěvku. Je to tak maximálně 3 dny zpátky, 2 dny zpátky na mém Facebooku. A já už to tady asi najdu, teď tom tady listuju rychle tady po svém Facebooku, ale teď to tady asi úplně nenajdu. Jo, prosím vás, tak je to... Je to jeden z těch shrnujících příspěvků, kde to je, tak je včera v 7.20 ráno na mém Facebooku. Včera 7.20 ráno byl zveden na mém Facebooku, je u toho takový banner, je to náš billboard pro tento měsíc, který možná některý vidíte i u silnic, je tam obrázek referendum o vystoupení z EU, SPD, je to náš billboard. Tak pod tímto příspěvkem včera 7.20 to máte takovýto základní to rozebrání, proč vystoupit a co potom vystoupení a kam to směřovat. Jo? Jinak to je takový asi nejstručnější, co teďka máme, ale tak jako tak je to asi na 2 stránky. Tak mám tady další SMSku od Martina od Brna, který tady píše, že tady má shrnutí z Facebooku pana Hampla. Ale pane Martine, vy jste zapomněl tam napsat, nebo jste si to špatně přečetl, že Petr Hampl to převzal právě od Ivana Davida. To je jedno, protože ten se tím zabývá. Nicméně je důležitý toto. Evropská komise otevře a já mu nejdřív telefonát, pak mu tu SMSku, protože už jsem měl 2 SMSky, tak mu telefonát. Dobrý večer. Můžeme dobrý hovořit. Večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se dobře. Já vás zdravím, pane Kapal, a zdravím taky pana Okamuru, kterého vždycky volím. Děkuju. A měl by na něj takový dotaz. Byl odsuzený ten imán na 10 roku vězení. A mě by zajímala jedna věc. Jak a z čeho si bude platit pobyt
a bude muset pracovat tam a měli bychom podat dotaz nebo a pan Okamura a jestli bude jíst takové jídlo jako všichni vězni, nebo mu tam budu vyvařovat. A další věc je taková, co říká na obratku pana Soukupa, ředitele televize Barandov. To by bylo asi všechno. Dobře, děkuji, děkuji. Večer. Naschledanou. Tak v první řadě, co říkáš na to odsouzení toho imáma, který podporoval i finančně, tam poslal Islámskému státu 600 tisíc, takže asi peníze má. A... Tak, vy se ptáte, z čeho bude placen pobyt. No bude placen z našich daní a já vám řeknu proč a ta informace vás možná bude šokovat. No, jestli se nemýlím, a já se nemýlím v tomto případě, myslím, že si to pamatuju dobře, tak tento bývalý pražský imám Sámer Šehadech, on je totiž českým státním občanem, jestli se nemýlím. Ano. Jo? A jeho bratr Omar je totiž taky českým státním občanem. Takže to je možná pro některé z vás šokující informace. Ale jestli se nemýlím, tak oni jsou oba dokonce narození už v České republice a původem jsou Palestinci. A právě proto oni mají české státní občanství. Takže v podstatě tady je to ten, takže samozřejmě jim to budeme platit my těch 10 let a i stravu, i pobyt, jak jinak, že? A v podstatě tady je nelze ani nikam vyhostit, protože jsou českými státními občany. Takže po 10 letech bude tento zcela radikální, zcela extremistický islamista, bude propuštěn a znovu se bude pohybovat mezi námi v České republice člověk, který prostě hlásá nenávist vůči nevěřícím, člověk, který podporuje finančně islámské teroristy. No a jaký je závěr z toho? Samozřejmě my to budeme sledovat, já nevím, jestli za 10 let budu ještě v politice, ale tohle to je kauza, která je opravdu velice problematická, zvláště když toho pražského imáma Sámera Šehadeha a v podstatě i tyhle ty radikální muslimy, jak víte, tak byl pozváni do Českého rozhlasu jako host. To je prostě úplně neuvěřitelné. Takže já chci jenom říct, že tady to ukazuje totiž na jednu důležitou věc. A to, že radikální muslimové a vůbec ten islám, že jsou nebezpeční i v té druhé a třetí generaci. A to se tady snaží, my se vždycky jako SPD tvrdíme to, co teďka říkám, že protože ten islám je tak v podstatě agresivní a radikální, že v podstatě se nelze přizpůsobit, oni se nepřizpůsobí. V západní Evropě není jediný v podstatě případ, kde by se muslim přizpůsobil evropskému nebo křesťanskému prostoru. Ne, vznikají tam getta, on si dál vyznává islám, dál se prostě vyčleňuje. Prostě takže v podstatě ani není jediný případ, kde by v podstatě došlo k plné integraci těchto muslimských migrantů do té stále ještě majoritní společnosti. Není prostě ten případ. Není. Jako vždycky jsou to oni a my. Jo, vždycky oni se chovají jinak, vidíte to i v Rakousku, prostě oni prostě tvrdě vyžadují pravidla i na základních školách v souladu s islámem. Oni šikanují už prostě i rakouské dívky, které si třeba vezmou v létě šaty, tak je tam šikanují, tak už prostě přirozeně chodí, prostě už tam funguje autocenzura, takže i ty rakouské žačky už chodí prostě, se oblíkají jinak, než by se normálně oblíkali. Prostě ten tlak je obrovský. A říkám, že pozor na to, a já říkám prostě stop tomu islámu v České republice a jenom připomenu na závěr této odpovědi, že hnutí SPD už podalo dva zákony, které nám blokuje vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM a je to zákon na zákaz propagace islámské ideologie v České republice a dále je to zákon na zákaz islámského zahalování na veřejnosti, je to zákon, který jsme obsali a není to nic špatného z Rakouska a z Dánska, kde právě začali nedávno platit. A v této souvislosti mi dovolte ještě vyvrátit ty zoufalý lži těch sluníčkářských aktivistů, kterými pár mi jich napsalo, že prý, jak by teďka fungoval náš zákon, když nosíme roušky. No oni si ti, omlouvám za to slovo, oni si ty hlupáci, oni si nepřečetli nebo přečetli a lžou,
to znění našeho zákona, přitom je to na internetu a oni to moc dobře ví pod mým jménem na stránkách Poslanecké sněmovny. A zdravotní důvody jsou vyjmuty divadelní představení, jsou z toho vyjmuty i výkon povolání, když potřebujete mít roušku nebo nějakou masku, potřebujete mít, ať jsou to policisti, ať jsou to třeba horníci a podobně. Takže tyto případy jsou vyjmuty, takže zdravotní nošení roušek by to v žádném případě neomezilo, ať si o těch rouškách myslí někdo cokoliv. Takže je to čistě zaměřeno na to náboženské islámské zálování, kde prostě není možno identifikovat, protože je zakryto obliče a koukají prostě jenom oči. Takže ten zákon je tady podán a vláda nám tomu brání a přitom vzpomeňte, my jsme ten zákon podali, tak na to už si asi nepamatujete, ale k mému překvapení k tomu zákonu udělala loni v lednu, kdy jsme to podali, reportáž televize Nova v hlavních zprávách. A ptali se téměř všech zástupců předsedů ostatních parlamentních stran, se ptali, jestli by pro to hlasovali. A nebyl tam jediný negativní hlas. Takže se podívejte, jak se slova a činy liší, už nám to rok a půl blokujou a vůbec nechtějí, aby to tady přijatý. Takže znova říkám, prosím, podpořte nás. Je to jeden z mnoha kamínků do mozaiky našeho programu, ať prostě slušný a pracující člověk, slušný člověk, který si to odpracoval, ať je senior, ať je to invalidní důchodce, který si nemůže sám pomoci. To jsou lidi, kteří jsou pro SPD na prvním místě a ne nějaký islám a ne nějaký tady prostě lidi, kteří nám tady podsouvají nějaké svoje nesmysly. Tím myslím například tady toho pražského imáma. Já jenom dodám jednou větou, ocituju jednoho z největších znalců, já bych řekl, že světových největších znalců mimo islámských, Billa Warnera, který ve své jedné knize píše: neexistuje umírněný a radikální islám. Existuje pouze islám. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, stište si rádio, můžeme hovořit. Ano, dobře, jo, pokusím se. Pardon, už to stišuju. Tak, dobře, já nejsem tak rychlá. Tak zdravím do studia vás, pane Kapal, a samozřejmě pana předsedu SPD, Milice. A chci se zeptat otázkou nebo takovým nadhozem. Já jsem četla, článek Maláčová hovoří o tom, jak bude podporovat, protože nezaměstnanost se má skoro dvojnásobně zvětšit na 600 tisíc lidí. A přitom současně jako jenom píše, jak bude administrativně všechno posilovat, ale asi ty výdaje, které přijdou nezaměstnaným, se moc posilovat nebudou, z toho všeho rozumím. A moc nechce ani důchodce podpořit, protože se mluví jenom o zákonné valorizaci. A v podstatě, jestli něco na to navrh, moc se jako o tom nevyjadřujou. A jen tak mimochodem, není náhodou to, že pak ty islamisty máme ve vězení pomalu dražší, než za co jsou živi důchodci a invalidní důchodci? Přijde mi to dost nepoměr. Hodně velký teda. Máme se vyjádřit takhle. Takže zdravím, přeju hezký večer a moc budu poslouchat. Děkuji. Naschledanou. Tak děkuju. Já jsem slyšel dobře až v závěru. Asi jste měla dál sluchátko, nebo nevím, ale slyšel jsem to jenom o té podpoře důchodců a o těch islamistech ve vězení. Předtím to bylo, se mi to tam nějak splývalo, tak to mě když tak Vladimír mě doplní, abych mohl odpovědět. V podstatě to je ten gro té dotazu, nebo té připomínky. Tak co se týče podpory těch invalidních a starobních důchodců, no tak samozřejmě tady vláda, musím říct, že trestu hodně tedy dává návrhy. Protože už v tom loňském roce, to jsme si tady říkali několikrát, já jsem na to upozorňoval v médiích, Andrej Babiš říkal, jak přidali 900 korun. No oni nepřidali 900 korun, že 700 korun byla zákonná valorizace. A oni přidali pouze necelý 200 korun a to ještě byl průměr. To znamená, důchodci s nižšími důchody dostali pár desítek korun s těmi nejnižšími a naopak ty s nejvyššími dostali mnohem více. Takže oni přidali o necelý 200 korun a to ještě jenom v průměru, takže to je ta pravda, což mi připadne dost málo, protože zároveň vláda nechala zdražit elektrickou energii. Doslova oni nechali zdražit, protože my jsme na to upozorňovali v loni, že polská a maďarská vláda, protože jsou vlastenecké vlády a nepoklonkují Evropské unii, tak zastropovali cenu elektrické energie v Polsku a Maďarsku na cenách v roce 2018. Proto právě mají Češi, a to jste si určitě médií, jste to zaznamenali, my máme tady v regionu nejdražší cenu elektrické energie, máme ji i dražší než Poláci a Maďaři, přitom tu stejnou elektrickou energii.
Právě protože vláda na to kašle, protože Andrej Babiš spolu s ČSSD si nechtějí znepřátelit Brusel, protože prostě Andrej Babiš potřebuje dotace. Takže nás to přichází pěkně draho, ta jeho vláda, respektive vás všechny a vaše peněženky. Protože Poláci, když zastropovali tu cenu elektrické energie v loni, oni už zastropovali v loni na jaře, jo? Cca v loni na jaře na těch cenách za rok 2018, aby se to Polákům nezdražilo. Tak hnedka proti ním začala Evropská unie ve řízení, hnedka je za to začala kárat. Ale prostě polská vláda řekla, ne, prostě my jsme to tady rozhodli a my nechceme, aby se občanům dražila elektřina. No, ale prostě Andrej Babiš se na to vykašel, neudělal nic a my jsme dali, jak už jsem o tom hovořil, tak my jsme dali ústavní stížnost jako SPD, tu nám ústavní soud v čele s panem Rychetským loni na podzim zamítl, protože jsme právě, to byla ústavní stížnost, kterou jsme podali a připravovali pro nás paní Alena Vitásková a že jsme parlamentní stranou, tak jsme na tom spolupracovali a protože to musí podat poslanci, tak jsme to podali my. Čímž taky paní Vitáskové děkuju, že v tomto byla aktivní, no v tomto je aktivní a jsem rád, že nám s tímto tématem pomohla a že jsme to spolu mohli tímto způsobem spolupracovat. A chtěl jsem říct, že což mimochodem paní Vitásková mimochodem taky řekla na tiskové konferenci, kam jsme ji pozvali přímo přes ČT, že v podstatě jediná strana, která odpověděla, že má o tu ústavní stížnost zájem do SPD a oslovila všechny strany parlamentu, tak to teda. Já jsem se zasmál, omlouvám se, ale já jsem se zasmál trpce opravdu, jo, protože to opravdu, jak se říká starým známým příslovím, po ovoci poznáte je. A no a zpátky k tomu, takže teďka je ten problém je ten, že samozřejmě ty výdaje stoupají více než stoupají důchody, takže ceny zdražování potravin, což je opět kvůli tomu, kvůli dotačnímu systému Evropské unie, takže vláda bohužel, protože je v čele člověk, který byl samozřejmě legitimně zvolen, Andrej Babiš má velkou podporu voličů, ale prostě má zájem v tom svém biznesu, tak prostě dokud tam bude Andrej Babiš, tak prostě budou takhle dražší potraviny a nebudeme soběstačnou zemí. Je to prostě jednoduchý rovnítko, bude prostě drahá elektřina, protože on si nemůže znepřátelit Brusel, protože mu jinak prostě stopnou dotace. Je to prostě se vším všudy, no, tak je to škoda. Znovu to mají voliči ve svých rukou a prostě my máme ambici být prostě součástí vlády tak, abychom si prostě v rámci koaličních podmínek nadiktovali tyhle ty věci, přes který nejde vláka. To problém, a co se týče důchodů, tak oni samozřejmě teďka chtějí dělat jenom tu zákonnou valorizaci, ale to jsem asi řekl špatně, protože to ne, že oni to chtějí dělat, zákonnou valorizaci musí udělat. A už si zase budou určitě oni triko, jak přidávají, čím je to zákonná valorizace, to by musela udělat i cvičená opička, kdyby byla ve vládě, tak by to musela udělat, aniž by v podstatě cokoliv dělala, protože to je automat. Ale mě na tom vadí jako dvě věci. Za prvé, SPD navrhuje, aby se přidávalo všem stejnou částkou, nikoli všem stejným procentem. A víte, kdo nás sleduje, že to říkám už od doby, co jsem se stal senátorem, prostě už je to několik let zpátky tenkrát, kdy jsem vždycky říkal, aby se zvyšovalo všem stejnou částkou, nikoli stejným procentem. Žádná vláda to prostě nechce z nějakého důvodu udělat, protože přeci tím, když se zvyšuje stejným procentem, tak se ty nůžky rozevírají. To za chudší důchodci jsou ještě chudší a bohatší ještě bohatší, což to každému přeju, ale mě jde o ty chudší. A většina důchodců má důchod méně než 13 000 korun čistého, protože 13 000 je průměr, takže logicky většina má pod ten průměr. A chtěl jsem jenom říci, takže zaprvé my chceme zásadně podpořit nárůst důchodu tím, že ty stejné peníze, které se dávají, tak aby se dávaly ne procentem, ale částkou, to znamená, zvýšíme hlavně nejnižší důchody. Dále ve sněmovně leží už rok náš zákon na uzákonění minimálního důstojného důchodu. To platí mimochodem v mnoha západních zemích. Tady ta vláda to nechce, nechápu proč. Zvláště, když je tam ČSSD, KSČM, já nevím, proč tam to blokujou. Protože my chceme, aby všichni měli základní důchod, ten výchozí stav by byl minimální důstojný důchod ve výši hranice chudoby, kterou stanovuje Evropský statistický úřad a pro Českou republiku je dneska hranice chudoby cca 13 000 korun měsíčně čistého. A až od této částky zásluhově, proto za A, nikdo nemusí mít strach, že není zachována zásluhovost, bude, ale až od této částky to chceme. A za druhé, nemusíte mít obavy, že by na to měli nárok takzvaný nepřizpůsobivý, protože my chceme zachovat podmínku odpracovaných let. Proto ani nepřizpůsobiví na žádný minimální důchod nedosáhnou, pakliže nebudou mít odpracovaná léta. Takže to máme promyšleno. Ten minimální důstojný důchod, myslím, by uvítali, drtivá většina seniorů by ho uvítala,
protože nebyl by nikdo, kdo by měl nižší důchod a týkalo by se to i invalidní důchodů těch, kteří mají samozřejmě prokazatelné a ta těžká postižení. Ne, jak se tady říká, že právě z těch skupin nepřizpůsobivých. I na to jsme dali už novelu zákona, to je ta zákon, to je náš zákon, který zpracoval Lucie Šafránková na to ukončení zneužívání nějak nepřizpůsobivých a tam měníme právě ty paragrafy, aby nemohl někdo simulovat to, že například, že má nějaké invalidní postižení a pak a ve skutečnosti byl práce schopný a inkasoval celý život dávky, což se děje právě v těch skupinách nepřizpůsobivých obyvatel. Takže tuhle tu výtku jsme už vyřešili v rámci jiného zákona, který by byl přijat. Takže to jsem jenom vysvětlil, že to máme posynchronizovaný ze všech stran, takže rádi bychom to prosadili. Už to asi bude prostě po příští volbách, které jsou příští do sněmovny, protože teď nám to blokujou, prostě ve vládě jsou jiný tři strany, ty o to zájem nemají, ale já si myslím, že prioritní je pro SPD to, abychom zvedli důchody těm nejchudším důchodcům. To znamená, to jsou všichni, co mají důchod do 13 000 čistého, což je průměrný důchod v České republice, nebo je to cca 14 000 teďka ten průměr, ale 13 000 je ta hranice chudoby, kterou stanovuje Eurostat. Ona se zvyšuje každý rok, to stoupá asi o 700 korun, ale teď je to cca 13 000 korun. A tady my chceme všem těm seniorům, mají zaslouženě odpracována léta, chceme to zdvihnout na 13 000 korun základ a od této částky zásluhově. Takže to je program SPD, co se týče důchodů. A třetí věc, ještě poslední, co jsem vám chtěl říct, mě se vůbec nelíbí ten návrh vlády, že chtějí zvyšovat jenom o tu zákonnou valorizaci. Protože já jsem říkal, a už to tady Vladimír Kapal, jsme o tom hovořili v úvodu pořadu, že SPD představilo kompletní balíček na úsporu ve státním rozpočtu o 100 miliard korun. A ten balíček spočívá ve seškrtání peněz solárním baronům, v tom, že zrušíme vyplácení takzvaným politickým neziskovým organizacím, to jsou ty, co tady prosazují to multikulty Evropskou unii, propagují a migranty a gender a pozitivní diskriminaci. Nám samozřejmě vůbec nevadí, naopak jsme rádi za neziskové organizace, které se starají o staré lidi, o potřebné invalidy, o naše děti a podobně, proti těm nebo roznáší obědy našim potřebným lidem. Prostě to proti nim nikdo nic nemá. To nejsou ale politické neziskovky s politickým programem. Takže škrtnou politické neziskovky. Teď jsme předložili zákon, to předložila naše poslankyně Tereza Hyťhová, která má u nás na starosti školství, zákon na zrušení inkluze ve školství. To je úspora, kdyby nám to prošlo, tak je to úspora 6 miliard ročně, ale teď už to v tomto volebním období neprojde. To je zase, doufám, že posílíme ve sněmovní volbách, zase nám to blokujou, protože tu inkluzi právě prosadila paní ministrině Valachová, současná poslankyně za ČSSD, v koalici s hnutím ANO a KDU ČSL v minulém volebním období. Takže a teďka je tam stejná koalice a to ANO a ČSSD, který tu zrůdnou inkluzi prosadili, na kterou si stěžují jak rodiče zdravotně postižených dětí, tak rodiče zdraví dětí, tak učitelé. Prostě je to zase projekt Evropské unie, s kterým prostě souhlasili tyhle ty tři strany a poškozují normálně úplně všechny občany a snižují tady vzdělanost jak prostě všech lidí úplně a možnost se jí vzdělat a připravit se na život v dospělém věku i pro ty zdravotně postižené děcka. Takže chci říct, že tady ty úspory, ten náš balíček obsahuje samozřejmě stažení vojáků z Afghánistánu, tak to je roční přítomnost našich vojáků v Afghánistánu stojí necelých 3/4 miliardy ročně. Takže ten balíček je cirka 100 miliard. Tyto peníze my navrhujeme škrtnout, to velice zazlíváme vládě, ano, ČSSDK ještě, že to nechce škrtnout, včetně toho ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. A tyto peníze navrhujeme právě přeskupit ke slušným pracujícím lidem, podporu zaměstnanců, invalidů, seniorů a samozřejmě živnostníků a malých firm. Takže ty peníze a důchody by byly, ale prostě vláda říká, pořád o něčem mluví v televizi, ale skutek utek, aby prostě škrtla tyhle ty výdaje a jednoduše prostě přeskupila k těm potřebným lidem. To je prostě program SPD, oni na to nemají prostě takhle. To prostě nechtějí udělat. Jo, protože Andrej Babiš, když na ty peníze šáhne, tak prostě mu udělají z Bruselu bububu, že jo, jako, protože vesměs se to týká prostě věcí, co nám tady postrčil Brusel, že jo, ať jsou to solární barony, ať Brusel nebo NATO, ať je to inkluze prostě, ať jsou to ty politické neziskovky, to je všechno kvůli Evropské unii, že jo. No a on protože potřebuje to vždycky tvrdí něco jiného Bruselu než tady a snaží se vždycky obalamutit ty lidi, zatím mu to jde kvůli tý mediální síle. Takže my to říkáme úplně jasně, obnovit potravinovou soběstačnost, samozřejmě taky tím pádem by základní, minimálně základní nejfrekventovanější potraviny bychom měli cenově pod kontrolou a prostě nezdražovali by takovým způsobem. Samozřejmě
asi bychom neovlivnili cenu prostě, já nevím, tu nějaká, anebo krevet, jo, protože to tady nemáme, ani to není možné to tady prostě nějakým způsobem produkovat, ale prostě to, co jíme normálně, co jsme zvyklí, prostě hovězí, vepřový, kuřecí, už jsem o tom mluvil, brambory, mrkev, celer, petržel, květák, prostě ty základní věci, které prostě používáme, zelí, že jo, samozřejmě, které používáme na ty naše tradiční potraviny, co jsme zvyklí, tak to by prostě pšenice, že jo, samozřejmě, tak to by jsme měli, ten základ prostě by byl za přijatelné ceny, protože by jsme to tady si mohli zemědělskou politiku učit, je mléko, samozřejmě, vajíčka, že jo. Takže a já myslím, že bychom byli spokojení všichni, když prostě bychom měli jistotu, že ty základní potraviny, na které jsme zvyklí, že jsou prostě normálně cenově dostupné bez nějaký nervozity, aby jsme měli za normální ceny vodu, o tom jsme mluvili v pořadu, elektřinu, o tom jsme taky mluvili v pořadu, že ta řešení jsou, my je navrhujeme, my je máme. A v podstatě, když budeme mít pod kontrolou náklady na bydlení a prostě základní potraviny, tak pak samozřejmě to řešíme ještě zdravotnictví, že jo, a prostě už jenom z toho už by se nám žilo líp, že jo, už jenom z toho se nám žilo líp, ale hold, prostě musíme být my vlastenci, musíme být prostě součástí vlády, no, a už o tom tady mluvíme léta, byť vidíte, že to máme propracovaný, už jsme to diskutovali 100x všude, jak tady na Svobodném rádiu, ale už jsme to diskutovali na televizi Barandova, ale i v té české televizi, když je pozvou, občas si pár těch vět navíc mi tam dovolí říct a prostě na to nemají argumenty, ani ta protistrana to nemá argumenty, protože na to prostě nelze mít argument. Jo, akorát oni nechtějí, aby se o tom mluvilo, že jo, protože to je nepohodlný a protože je to prostě selský rozum a 1+1 je prostě 2 a tady se nám snaží namluvit Evropská unie, že 1+1 jsou 3 nebo že je to nějak jinak a prostě tak to ale nefunguje přeci. Tak máme po 22. hodině závěrečné slovo Tomia Okamury. Tomio, děkujeme, že jsi si na nás udělal čas. My se potom ještě se spolu domluvíme na dalším vystoupení příští měsíc. A já myslím, že i nejenom za nás, za Svobodné rádio, ale i za naše posluchače, ti do vaší celé SPD práce přejeme hodně úspěchů, protože děláte velmi záslužnou práci pro nás, pro lidi v této republice. Tak děkuju moc a samozřejmě prosím i o jako trpělivost vás jako posluchače a občany, a protože těch věcí je tolik, že samozřejmě já nejsem vševěd, takže mi občas něco unikne, občas něco prostě taky nevím a občas na něco prostě nedokážu úplně už zaměřit, protože vidíte, že těch témat neskutečně mimochodem ve sněmovně teďka v pořadí asi 260 zákonů, takže se snažím ve všem orientovat, máme na to i prostě mini tým, takže budu rád i za vaše podněty, mnoho občanů a našich podpůrců voličů nám píše i na můj poslanecký e-mail, moc vám za to děkuju, snažíme se na to odpovídat, asistentka i poradci mi dávají spoustu věcí na stůl, diskutujeme to, jako ty hlavní věci podáváme. Jo, dokonce ve sněmovně teďka říkali moji asistence, že prý Tomio Okamura podává nejvíce interpelací ze všech poslanců, ze všech 200 poslanců a myslím, že už to musí být někteří ministři a státní úřady nervózní, protože já ty podněty, co od vás dostávám, tak to okamžitě jim to posílám a mě musí z zákona do 30 dnů odpovědět, takže vždycky lidi píšou, že jim ministři neodpoví nebo úřady neodpovídají, se jim to táhne, tak to vždycky pošlu pod svým jménem a pak to těm občanům posíláme, takže pojďme to využívat, když tedy dokud v té sněmovně jsme, doufám, že posílíme, ať prostě když cítíte nějaký bezpráví nebo takhle, tak v rámci, jako nemáme týmy jako na ministerstve, kde pracují stovky lidí, nás v SPD, těch placených pracovníků je pár, že jo, samozřejmě, ale snažíme se, takže pojďme to využívat společně a když budete mít nějaký problémy nebo něco, tak napište, když se vám ozveme později, nebo tohleto, tak se na nás nezlobte, protože asistentka mi dneska říkala, že chodí až 300 mailů denně jenom na můj poslanecký mail, ona je to sama, jo. Sama má k ruce jednoho poradce, který pomáhá s odpověďmi, protože asistentka neopravdu není, ona nemá ten přehled kompletní, jeden z mých poradců, nebo ti poradci samozřejmě ty jsou, mám tam vzdělaný lidi, kteří mají kompletní přehled, samozřejmě spěďáky a takže se snažíme a pojďme tu káru tlačit dopředu společně a odpusťte nám případně nějaké věci, už je nás hodně, teď jsme to počítali, že v SPD jako členů je nás téměř 7000, mi říkala zase kolegyně, odpovídali jsme dneska nějakému médiu, se na to ptalo, tak 6000 něco je nás, tuším, jo, takže prostě nic není, nemůže být asi úplně 100%, ale prostě snažím se to dělat na maximum, tak budu rád i za vaše podněty a mějte se hezky. Takže ještě jednou dobrou noc. Vážení přátelé, já se s vámi ze studia Beta taky loučím
A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin se mi podařilo získat paní doktorku Soňu Pekovou, takže si s ní budu povídat o tom, co dneska je hýbatelem celého světa, o koronaviru. Takže já se s vámi taky loučím. Na závěr si pustíme krásnou písničku od Jarka Nohavicu a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno, přeji dobrou noc.